Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak vážení posluchači, přece jenom jste se dočkali dneska relativně včas a již tu máme oba dva dnešní hosty nebo protagonisty, kterým je Vítek. Ahoj Vítku. Ahoj Pavle, zdravím tebe, zdravím všechny naše počítače, chytré mobily i jejich ještě chytřejší majitele a zdravím taky i tebe VK, ahoj. A já taky zdravím pana VK, ahoj. Ahoj Vítku, ahoj Pavle, no tak hned se do toho pustíme, zdravíme všechny naše posluchače, doufám, že nečekali moc dlouho, no 20 minut zase, takže se do toho hned pustíme, hned se do toho vrhneme, takže vám přeji krásný pěkný večer. Ano, takže můžete, dávám vám slovo. Ministerstvo pravdy, pardon, a mě to tak naskakuje automaticky, ministra, to nebylo opravdu schválně. Ministerstvo vnitra v situační zprávě o extremismu za druhé pololetí roku 2019 potvrzuje zákaz domobran v České republice na základě chystané novely zbraňového zákona, pod který se v návrhu připojila de facto celá sněmovna. V textu zprávy se doslova a natvrdo objevuje slovo domobrana a dezinformační weby prý kvůli tomuto zákazu spustili povyk a randál. Dochází klamání ledu toho, kdo vlastně podporuje tento zákon z dílny Jana Hamáčka, připomínkovaného BIS. Vnitro plánuje, že povolené a prověřené branné spolky by mělo výhledově zařadit do struktur NATO, stejně jako zařadilo už české hasiče. VK, co stalo v této situační zprávě o extremismu a jaké to vyvolalo reakce u dotčených stran hnutí, případně jednotlivců, co si zaznamenal? No, tak ta situační zpráva zkrátka jenom potvrzuje to, o čem hovoříme vlastně na Aeronetu, nebo píšeme na Aeronetu a mluvíme tady v našich pořadech de facto každý pátek a po celou dobu. To znamená, že i v České republice se najednou objevují procesy, které jasně ukazují, že Česká republika je nastavená tak, že chce přijímat migranty, bude přijímat migranty, občané chtějí migranty, vláda jim v tom vyhoví a je jenom opravdu velmi malé množství lidí, kteří těmto procesům budou opravdu aktivně, a když myslím aktivně, myslím u voleb, odporovat. Já jsem dneska napsal článek ve vztahu k událostem, o kterých budeme hovořit později, tady vedle, hned nedaleko v Hanau. A tohle to je přesně ono, to je ten příklad, kdy vycházejí jednotlivé situační zprávy vnitra o situaci, o tom, že vlastně se jakoby posilují některé narrativy, to znamená jakési průvodní jevy, výroky na adresu migrace. To znamená, že jakoby v této chvíli to tak vypadá, že skupina lidí, která nechce migraci, je zařazována mezi extrémisty. To znamená, to je ten samý proces, který je tady. Tady nikdo z Němců neříká, že by nechtěl migraci, protože by se dostal na blacklist, to znamená, byl by okamžitě olejblovaný a to prostě to dělalo problémy. To znamená, tohle to se kopíruje do České republiky. Je skupina lidí, která ještě žije právě v té iluzi ve smyslu, že migraci zachrání nějaký politik, který je zvolený a tak dále a tak dále. To není pravda. Protože ten politik, a mluvili jsme o tom minule, nemá za sebou základnu většinové veřejnosti. Většinová veřejnost chce migraci. To je objektivní rovina. A teď se zeptáte proč. Z jakého důvodu? Za prvé, výchova, to znamená řízení na první prioritě po 30 letech od sameťáku. Mluvíme teď o České republice. Vy si neuvědomujete, že každý rok vychází ze škol dalších 177 tisíc nových voličů. 18 let. 177 tisíc nových. Umírá přes 150 tisíc lidí. Starých voličů. Kdo neumí tuhleto základní aritmetiku, tak nemá co dělat a pohledávat na alternativu. To je objektivní proces, kdy národní
řekněme, ukotvení vymírá společně se staršími voliči, se staršími lidmi a je nahrazováno globalisty, novou generací, která bude chtít globalizaci, která bude chtít migraci, která bude chtít mít za kamarády černochy, Afričany, míšence, protože to pro ně je úplně normální. Problémem alternativy je, že do značné míry žije v sociální bublině. To znamená, že my jsme uzavření v nějaké bublině, která vyznává pro národní hodnoty. To je všechno v pořádku. A my si neuvědomujeme, že ta bublina obsahuje nějakých 15-20% obyvatelstva, z nichž polovina nechodí k volbám ještě. A to je situace, přesně tady ta hudba, jak tam teď zazněla, to znamená Varhany, to je přesně ono. Omylem. Omylem, ale to je prostě znamení. Ano. To je znamení, ano. Pavle, to je znamení. Ano. To ti to ujelo, to je znamení, opravdu. Tady ano, není prostor. Dramatický. Tady není prostor, tady není prostor pro nějaké jako zevtipňování nebo dělání se z toho legrace. To je skutečně ukázka toho, to je znamení toho, že to tak opravdu je, že nepřehání. A v téhle situaci vlastně, když vyjde takováhle zpráva, vnitro vydá takovouhle zprávu, tak tam se přímo uvádí, že ten nový chystaný zákon, zbraňový zákon, je přesně namířený proti těm paramilitárním skupinám a je tam přímo uvedeno proti domobraneckým skupinám. To znamená domobranecké skupiny a takzvané domobrany a tak dále. To znamená, od samotného počátku není naprosto žádných pochyb, že ten nový zákon, o kterém se tak dlouho pořád bavíme, to znamená zbraňový zákon, že je namířený proti domobrana. A to, co my vlastně jsme dostali do redakce, ten dokument od našeho kolegy, spolupracovníka, musím se takhle nadal děkovat, tak najednou to všechno odhaluje. Vnitro, dámy a pánové, uvažuje o vytvoření stejného modelu výhledově. Je to výhledový dokument, návrh, studie, abych byl přesnější, že v rámci posílení vnitřní bezpečnosti České republiky ve spolupráci se Severoatlantickou aliancí je vhodné prozkoumat možnosti začlenění vybraných domobraneckých a střeleckých skupin a dalších takzvaných v uvozovkách military spolků v České republice pro případné další začlenění do bezpečnostních struktur obrany České republiky v rámci takzvaného CEPC. To znamená Výboru pro civilní nouzové plánování, což je organizace pod hlavičkou Severoatlantické aliance. A to je celé. Už doufám, rozumíte, proč Nela Lisková musela být vyražena a sprostě vykopnuta z národní domobrany. Ti dobytkové nemají koule si přiznat, co provedli. Oni totiž míří do struktur Severoatlantické aliance. To je ten hlavní etalon toho, o co se tady jedná, nebo o čem se tady bavíme. Nemůže být přijata skupina domobranců do těchto struktur CEPC pod hlavičkou NATO, jakákoliv skupina v jejich řadách, dokonce v nejvyšším orgánu, to znamená v Radě národní domobrany, je taková osoba, která v minulých před dvěma lety byla vyslankyní Doněcké lidové republiky České republice v Ostravě. A soud to potom zrušil. To znamená v úvozovkách proruská aktivistka, propovstalecká aktivistka. No taková nemůže být v čele domobrany. Takovou domobranu potom nelze zastřešit a přikrýt pod křídla Severoatlantické aliance jako české hasiče. No najednou to dává smysl. No my, když jsme to dostali do redakce, tak já jsem s prásknou ruce a říkal se mnou a heuréka.
To znamená objevení, objev, zjev. Teď to všechno dává najednou smysl. A mně je strašně líto Nelly, protože ona jediná tam měla koule, jediná tam něco dělala, ostatní se tam jenom flákali, kolaborovali s různými hamáčky a tak dále, tak dále. To samé platí samozřejmě o Okamurovi a jeho Melody Boys, všichni okolo. To znamená, to je strana řízené opozice. Vás varuju, abyste se opovážili někdy ještě házet hlasovací lístek pro tady tu stranu. Nepřátelé lidu, nepřátelé vlasti. To je něco neuvěřitelného. Samozřejmě, že se jim to vrátí. Se jim vrátí samozřejmě se všema úrokama. Velmi záhy, velmi brzy. Ale ty následky budou strašné. Na národu. Strašné. Stačí se podívat tady, co probíhá tady v Německu. Lidi, co hlasovali pro AfD a teď, co se děje v AfD. Na to nemáme čas. To je jiná diskuze, jiné téma, ale zrovna dneska jsme to řešili, zrovna ve firmě tohleto, že to opravdu samozřejmě ta otázka toho, to znamená, že migrace chcete vlastně jakoby lidem něco ukázat, znamená, že stát by měl mít tedy na mysli zejména jako zájem lidu, to znamená jakoby národa. Asi takhle by se to dalo říct. Ve skutečnosti to tak nefunguje, protože ten národ neuvažuje v těchto těch intencích třetího kruhu, to znamená kruhu národa, ale uvažuje pouze v intencích onoho materiálního vnitřního kruhu. Což by na jedné straně jako bylo správně, ale pozor, ono se jedná o intence pouze v materiální rovině. To znamená mít v rodině auto, mít v rodině hypotéku, mít v rodině dovolenou vždycky někde u Jadranu jednou za rok. Já nevím, mít v rodině prostě nějaké ty benefity a tak dále a tak dále. To znamená ty majetkové záležitosti v rámci toho vnitřního kruhu. Ale skutečnost, že třeba ta hlava té rodiny pracuje ve společnosti, která je globalizovaná, globalistická, která zaměstnává gastarbeitery z Ukrajiny a tak dále, nebo dokonce zaměstnává migranty, řekněme, z těch arabských zemí a tak dále, tak dále. To je tady v Německu. To není tak, jako že by prostě všichni byli jenom na sociálních dávkách. To jsou takové ty křiklavé jako případy. Jo? Je jich samozřejmě taky dost, ale oni jako jsou zaměstnaní. Jo? Oni prostě na těch pomocných pozicích pracovních a v montovnách, oni tam sedí na těch židličkách a montují tam součástky a ve skladu prostě posunují paleťáky a tak dále a tak dále a dělají to za peníze, za které by to nedělali pomalu ani, já nevím, třeba ty Češi, nebo já nevím, Poláci, nebo Bulhaři. Zkrátka, tohleto je systém, který de facto importuje migranty do jednotlivých zemí, aby profitovali korporace. Jo? A kdyby to byly jenom korporace, tak já řeknu, jsou to nadnárodní organizace, tak to je něco jiného, ale tohleto se týká už dokonce i tady německých živnostníků. Já jsem to psal tady teď do toho posledního článku. Zrovna jsme se o tom bavili, jak nahoře bývali, no, v východním Německu. Jakým způsobem prostě teď je tam jako poměrně jakoby realitní boom s těma ještě socialistickýma ubytovnama. Jo, to bylo myslím i v Česku, to bylo ROH a tak dále, tak dále. Ale tady je to stejný, jako jo, prostě tady ty socialistický bývalý ubytovny a tak dále. To bylo od 90. let od sjednocení, to bylo všechno prázdný a lidu prázdný a chátralo to a tak dále, tak dále. Najednou se to prostě renovuje, obnovuje a stávají se z toho ubytovny pro gastarbeitry
z východu a z Ukrajiny a z Bulharska a z Rumunska a tak dále, tak dále. To znamená, ta migrace se stává součástí ekonomického modelu státu. Jo, to je to zásadní. A součástí tohoto procesu je, že jednotlivé vlády, jednotlivá vnitra nebo bezpečnostní orgány budou v podstatě bojovat proti všem skupinám lidí v obyvatelstvu, které budou těmto procesům odporovat. Protože odpor proti tomuto znamená ohrožovat ekonomickou bezpečnost státu. Růst HDP. To už není žádná legrace. To už není jenom o migrantech, to je o HDP. Takhle nám to vysvětloval před týdnem, no, to je to se školení, ale člověk tady z úřadu práce zase a prostě vysvětloval, jakým způsobem prostě by v dnešní době to vlastně fungovalo, tady mluvíme o Německu, kdyby tato nekvalifikovaná námezdní, kdybychom takhle říkali, prostě pracovní síla, kdyby chyběla německému průmyslu. A tady jako v Hesensku a vůbec je to přímo jakoby plně amplifikované, to znamená jakoby zesílené, úplně, jo, zesílené, to znamená do extrém, opravdu do extrém. A já se právě obávám, že tohleto všechno vlastně chystá i vlastně ve skutečnosti režim nebo reprezentace i v České republice, úplně stejný, to znamená, určitě jste zaregistrovali ty signály od sdružení průmyslu českých průmyslových firm, se zapomněte na jejich název, Svaz průmyslu a obchodu, myslím, že se to jmenuje včera, tak už asi před půl rokem měli tiskovku, kde říkali, že v České republice chybí, jestli si dobře vzpomínám, nějakých 170 tisíc pracovních míst, na které potřebují dát migranty. A oni přímo jako říkali Ukrajinci. To znamená 170 tisíc pracovních míst jenom pro tento rok, rok 2020. A já jsem, to myslím, už komentoval v jednom z našich pořadů, že přesně tohleto je ona ta situace. To znamená, ta firma, ten podnik potřebuje nekvalifikovanou pracovní sílu. Nemůže to nabídnout českému zaměstnanci, který by na to nepřistoupil, který by na to zkrátka nešel, vlastně vůbec by jako se do toho nešlo ani náhodou. No a v téhleté chvíli, kdy vlastně my se na to díváme tady tím způsobem, tak to znamená, že ta společnost zkrátka je nastavována do takového rozpoložení, že se stává ekonomicky závislou na této laciné migraci. A to je jeden pilíř. Druhý pilíř, který je ještě nebezpečnější, je kalkulace politických stran. Politický kalkul. Jakým způsobem vyrobíte tady v Německu pravověrného voliče? No, můžete mu slibovat hory doly a na Němce to působit nebude. Jenže když přivezete migranty a budete a zanesete do své politické agendy vítací, otevírací a všeobjímající migrační náruč jako CDU, jako CSU, hlavně tedy SPD, tak si vytvoříte obrovskou základnu nových voličů. Jistě víš, Vítku, co ti dobytkové v Evropské unii vymysleli. Už před dvěma lety, třemi lety, od ledna 2016, že 4 roky. Že od vlastně od roku 2016 a s účinností od 2017, ano, od 2017, že mohou všichni, kteří mají trvalý pobyt, tak můžou hlasovat a účastnit se voleb v jednotlivých státech Evropské unie. I když jsou to cizinci,
i když nemají občanství. Stačí, že mají povolení pobytu a můžou se účastnit voleb a dokonce být kandidáty, to znamená přímo můžou kandidovat. To jistě víš, to jsme taky probírali. No a přesně tohleto oni udělali kvůli tomu, aby se udrželi u moci a aby vyhrávali a dál vyhrávali volby. Nejenom tady v Německu, ale i jinde. A problém je v tom, znovu se jako odkazuju na ten článek poslední. Problém je v tom, že ty počty těch migrantů, i když jich je tady asi 1,6 milionů už, tak nejsou ještě tak vysoké a velké, aby rozhodovaly volby. To je pravda. Ještě nejsou. Problém je v tom, že oni, když jdou volit, aby mohli tady zůstat a volí tyhle ty promigrační německé partaje, tak na nich jsou závislé místní německé podniky. Korporace, závody, živnostníci, majitelé podniků, majitelé ubytové, majitelé nemovitostí, majitelé restaurací, majitelé kebabu, majitelé kulturních center, stavební firmy, které staví mešity a tak dále. Je to navázané na celý ekonomický sektor tady v Německu. A všichni majitelé stavebních firm, restaurací, kebabáren, všichni majitelé, kteří najímají nemovitosti, těhle všichni jdou a společně s migranty volí pro migrační strany. A už to není o 1,5 nebo 1,6 milionu migrantů, je to o 12, 13, 14 milionech voličů, kteří přesně takhle jdou spolu s migranty hlasovat ve volbách. A tohle je problém alternativy, že žije ve své sociální bublině a tohle to jaksi jí uniká. To znamená objektivita procesu na jedné straně a na straně druhé navázání a ekonomické provázání migrace do systému, do společnosti. I když ti lidé, ti Němci tady, oni vědí, že to není správné z hlediska ochrany národa, kultury, že to povede k islamizaci, ale šrajtofle je zkrátka bližší než ta národní orlice pro Němce. A tohleto je v podstatě ten hlavní model toho, kdy migrace jako taková může být poražena a zablokována jedině a pouze na první prioritě. Pokud teda nechceme kopírovat Tobiase Radjana, tomu se ještě dostaneme, ale jedině na první prioritě. To znamená vychování nových lidí, nových kádrů, kteří budou těmto likvidačním procesům odporovat. A to je proces na novou celou generaci na 20 let. Tohleto je situace, která, na kterou bylo zaděláno v roce 89, v roce 90, uběhlo 30 let. A teď sklízíme dohromady všichni společně v Evropě, to znamená po pádu takzvané železné opony, sklízíme plody onoho sadu. Po 30 letech je vymalováno, je uzráto, a už se jenom sklízí ty trpké plody onoho globalistického sadu. To znamená, to je ta civilní rovina. No a ta vojenská rovina, ta je o tom, že skupina, řekněme, politiků, která jede takzvaně dvoukolejně, to znamená, na jedné straně pro globalisty v Evropské unii, na straně druhé pro americké neopony. Tak hledají cesty, jak zablokovat vnitřní hnutí odporu v zemi, které by se mohlo v budoucnu radikalizovat a mělo by přístup ke zbraním a výhledově by mohlo ohrozit
bezpečnostní procesy směřování k federalizaci Evropy a k začlenění i České republiky do onoho chystaného evropského achetského konkordátu. Jak to udělat? No, samozřejmě infiltrace. To znamená snažit se takzvaně provést containment, to znamená pohlcení a jakoby obejmutí veškerých radikálních skupin v České republice. Ty největší se vezmou a infiltrují se zevnitř. Něco se jim nabídne. Buď křesla v politické straně, v parlamentu, v kraji, v krajských zastupitelstvech. Jedna možnost. Nebo se jim nabídnou nějaké jiné prebendy. Zkrátka to je věcí dohody. A tyto strany se takzvaně zgleichschaltují, aby již nepředstavovaly riziko pro procesy globalizace. Jaké je riziko? Riziko od samého začátku bylo, že v České republice domobrany, tátové od rodin, budou běhat po lesích pohraničí a budou zadržovat migrant. Začnou vykonávat práci zrušené pohraniční stráže. To bylo nepředstavitelné. Takže přišlo co? Ve spolupráci se SPD, ve spolupráci s některými kádry KSČM, které si vzalo pan Hamáček jako rukojmí, jako ideologickou záštitu, to je důležité, ideologická záštita, aby v tom nebyl sám. A oni se mu podepsali pod návrh zákona. To znamená v rámci jednoho systémového spolčení. Jakmile tento zákon nebo návrh tohoto zákona byl připraven, začala kampaň na podporu tohoto zákona. Všechny servery, které začaly kritizovat ten zákon, začalo být na ně útočeno. Nejenom na Aeronet, ale i na další servery. Jsem si všiml, že vycházely nějaké články, i na ně se útočilo, ale hlavně na Aeronet. To znamená vykreslovat mediálně odpor a opozici proti tomuto Hamáčkovu zákonu ve smyslu, že se jedná o dezinformace, že ten zákon je zlatý a že ten zákon je dokonalý a tak dále a že nic nezakazuje a tak dále. A to znamená, onen Gleichschalt byl takto připraven. Za pomoci samozřejmě především kádru SPD. Oni mají na tom velmi značnou velkou zásluhu. A tohle to, co vlastně probíhá, nebo jak je to vlastně vymyšlené, jak je to navrhnuté, tak v podstatě znamená, že tyhle ty velké strany, řekněme, onoho, řekněme, prosazování ochrany národních zájmů, nemluvíme jenom o stranách jako takových nějakých politických, to znamená těch tradičně, já nevím, vlasteneckých, jak Národní demokracie nebo ANS a podobně. Ale mluvíme o těchto domobranách, které mají tendenci, aby se z nich staly politické strany. To znamená, najednou se to překlápí z onoho, řekněme, pozičního ukotvení čisté domobrany a ochrany státních hranic, najednou do roviny politické. Já jsem poslouchal Vítku tvůj pořad s Nelou v pondělí a ona říkala, že vlastně jakoby ta iniciativa na její odvolání, vyštípání, že vyšla od 4 nebo od 6 členů Národní domobrany. Když tam mě oprav, jestli 4 nebo 6 členů. Ona je tam jmenovala. A tohleto v podstatě znamená, že navíc vlastně Nela řekla, že oni tam nejsou ani dlouho. No logicky, samozřejmě. To je ono. Přišli, aby infiltrovali Národní domobranu. Pro boha, je to tak průhledné. A jako, já nevím, jestli tohle to jako někdo nevidí, nebo lidi mají takové klapky na očích, že to nevidí. No ano, je to infiltrace v přímém přenosu.
Oni tam přišli a řekli a takhle a nabídka, že jo, na kandidátku v SPD, ale musíte vyrazit Nelu Liskovou. A v čem ona právě jako je tak problematická, že se tenkrát jako nepohodla s panem Okamurou kvůli Donbasu? To ne, to kvůli tomu to není. Tepák vůbec ne. To je kvůli tomu, že Nela Lisková byla vyslankyní Doněcké lidové republiky. Tím vyhlásila válku českému režimu. To je to hlavní. Já nevím, jestli Nela si to uvědomuje, ale to je ten hlavní důvod. Když tak si, jestli si poslechne náš pořad, tak já ji takto jako zdravím a držím jí palce, ale můžu ji ubezpečit, že to není kvůli tomu, že se v minulosti nepohodla s Tomem Okamurou kvůli Donbasu, ne, ne, ne. To je kvůli tomu, že byla vyslanky Doněcké lidové republiky v České republice. To je zapsané na vnitru černou barvou, červenou barvou, zakroužkované. Tahle osoba je nebezpečná pro bezpečnost České republiky. To znamená, její jméno tam svítí na vnitru. Svítí. Nepřítel. Vnitřní nepřítel republice. A je jasné, že taková osoba nemůže být zglajšaltovaná nikdy. To je jasné. To znamená, musel ji vysáčkovat. No a teď už je Národní domobrana očištěná, teď už může být zařazena do struktur NATO bez problému. Pan Obrtel to zajistí, protože on je nekonfliktní, on je slušný, ale bohužel, ať se na mě nezlobí, nemá vůdčí schopnosti, nedokáže si dupnout tvrdě. Teď nemyslím proti ženě. To dokáže každý na tom sobotním jednání v Praze. Tam ano, tam oni si na ženu si dovolí, samozřejmě, na Nelu si dovolí. Ale aby si dokázal tvrdě dupnout proti vnitru, proti Hamáčkovi, proti důstojníku tajných služeb, to už vyžaduje podstatně větší odvahu. Kteří přijdou, začnou vyhrožovat rodině, dětem a tak dále. Každý se stáhne. To znamená, opravdu, mně někdy připadá, že tohle to vlastně, co se jakoby děje okolo domobran, je postavené do té pozice, že ten, kdo má rovnou páteř a ví, že nemůže nikam jinam, tak ukončí veškeré aktivity a domobrana skončí. Přesně takhle dopadla zemská domobrana pana Getze. Oni skončili, oni si to vyhodnotili, obrátili se na právníky, tím to řekli jasně, není cesty, není zbytí a ukončili činnost, protože se nechtěli integrovat do struktur NATO a podobně. A Národní domobrana jde jinou cestou. Tam se uvažuje o kandidatuře na kandidáce SPD. Vnitro s nima zřejmě, říkám zřejmě, není jistota, ale zřejmě podle toho, jak to vypadá, počítá do struktur CEPC pod křídly NATO. Takže tohle je pouze jakýsi závěr. No a takhle pěkně si tam žijete v České republice. A alternativa, co s tím bude dělat? No, já se obávám, že vůbec nic, protože tak je to dané. Znamená, ty procesy probíhají. A aby bylo tolik, řekněme, kádru, kteří dokážou prosazovat národní teze do takové míry, že budou odolávat různým zednářským ložím, jako například v Srbsku. K tomu se ještě dneska dostanu, myslím, až nebyly vysílání. Tak na to nemají všichni samozřejmě odvahu. A když někdo prostě chce nabídnout domobrancům místa na kandidátkách, no tak ať je nabízí samozřejmě, když chce někdo provést politizaci národních domobran a takzvaně kompromitovat a uvést je vlastně do politické struktury, že z nich udělá de facto křídlo, jako tady v Německu bylo samozřejmě ozbrojené křídlo SS, že jo, což bylo ozbrojené, ale zároveň politické křídlo NSDAP,
To je úplně to samé. A také SS měli původně jako funkci domobrany. Vůbec jako obecně, jako původně Schutzstaffel měli tady tu jakoby funkci domobrany víceméně tady v Německu 30. let. Společně s SA teda. A tohle to jako kdyby najednou dostane někdo chce kopírovat. Já říkám, je to šílenství a je to něco neuvěřitelného, ale kdokoliv chce tyto procesy dělat, musí být ideově ukotvený, musí být celá organizace vyčištěna jako noc dlouhých nožů, když se zbavili tohodle šéf SA, no, ho oddělali, teď mi vypadlo jeho jméno. Takže úplně stejně. Zbavili se Nelly, to znamená organizace je očištěna, no a teď už může jít kamkoliv kandidovat, začlenovat se pod NATO a tak dále a tak dále. Takže já bych tady to uzavřel. Celá vlastně ta situační zpráva vnitra de facto jenom potvrzuje, že zbraňový zákon zkrátka je nastavený proti domobranám, proti těm domobranám, které chtějí běhat po lesích, které chtějí nahrazovat funkci zrušené pohraniční stráže, které by chtěly zadržovat migranty, které by chtěly vykonávat činnost policie, které by chtěly vykonávat činnost armády a které by prosazovaly ideologii odporu proti migraci a migrantů, což je ta hlavní národní vlastenecká ideologie. To znamená přesně podle znění navrhovaného Hamáčkova zákona. Všichni poslanci SPD si musí nafackovat, profackovat se. Nikdy jim to nebude odpuštěno. Nikdy, za žádné situace. Nikdy jim to nebude odpuštěno. Tohleto je nenormální, co oni si dovolují k vlastenecké frontě. Mají tu drzost se zaštiťovat vlasteneckými hlasy. Opravdu. Já jsem se měl co udržet, když jsem poslouchal ten záznam s panem Obrtelem. Tvůj rozhovor, Vít. To je taková plejáda alibismu. Naprosto nehorázného alibismu. Že mi došlo, že je vymalováno konec a poslední v národní domobraně může zhasnout. Šluz. Protože v okamžiku, kdy odešla Nela, je to organizace, která je z Gleichschalt. To znamená, to je Hamáčková domobrana. Al-Hamajda Base. Od této chvíle můžete říkat, že to je Hamáčková domobrana. Od této chvíle. Je hotovo. Zapomeňte. Já vím samozřejmě, že jsou v České republice další menší domobrany, o kterých nikdo ani nemluví, protože jsou tak malé, že mají 2, 3, 4 členy a tak dále. To znamená, to nic nemusíme o nich hovořit i nějak zmiňovat. Ale tyhle ty dvě, které byly největší, tak předně dali vlastně rozhodnutí. Buď budete tedy pod křídly NATO, budete tedy sekat latinu podle našich předpisů, a nebo skončíte. Nebo vás budeme deklarovat, jako že máte ideologii, že představujete nějakou paramilitární skupinu a my vás rozpustíme a zakážeme. Ještě vám dáme pokut. No, takže zemská domobrana skončila, národní domobrana úspěšně se začlení do struktur, a teď je jedno, jestli do struktur SPD nebo do struktur Severoatlantické aliance, to už je úplně jedno. Já zkrátka jsem měl zkažený celý týden, jak jsem si to poslechnul, prostě to je prostě hotovo, to je vymalováno. Nevím, jak se na to dívají posluchači, nevím, jak se na to dívají čtenáři. Ani jsem o tom nechtěl psát článek, protože tolik kinedrilu, kolik bych musel spolikat předtím, než bych začal takový článek psát, tak prostě to ani se nedokáže vyrobit. Takže já jsem se k tomu vůbec ani nevyjadřoval, vyjadřuji se pouze takto, ale jak říkám, měsíc od měsíce, rok od roku, to bude horší. Více migrace, více podpindos a více infiltrace pro národních kádrů, pro národních subjektů a pro národních organizací v republice.
To je to, co musíte očekávat. Takže takhle bych to uzavřel. No, máme 20 hodin, co jsem to se natáhnul. Já se omlouvám, prostě já se vždycky rozjedu, jsem k nezastavení. No, dáme si krátkou 6-minutovou přestávku, Vítku, já se musím občerstvit, protože já se strašně dlouho. A pustili bychom se potom do druhé hodiny do dalších pořadů a určitě budu kratší, už slibuju, jo? Určitě, protože máme 3 téma v další hodině VK, tak zhruba každé téma těch 15 až 20 minut. A jenom pro korektnost uvedu informaci, že právě v tom pořadu se Marek Obertel dušoval tím, že žádní velitelé nejednají a neprobíhají žádná jednání ohledně kandidátek nebo respektive jejich umístění kandidátky SPD v krajských volbách 2020. Tím se dušoval a kategoricky odmítl právě tento výklad nebo tuto interpretaci. Můžeme si myslet, že tam třeba došlo k nějaké lokální agitaci některých velitelů, ale prostě on to kategoricky odmítl. Měli bychom uvést i toto jeho stanovisko, které sdělil právě v tom pořadu. Můžeme si myslet, že tomu tak je, že tomu tak není, ale myslím, že pro korektnost by to mělo tady zaznít u nás, že takhle to vlastně bylo. VK, chceš si tomu ještě krátce vyjádřit, opravdu krátce, nebo dáme písničku? Já jsem to slyšel, tohleto, to nejde o to, že by on to neřekl, ale to je o tom vlastně, jaké informace máme my. To znamená, to je tvrzení Nelly Liskové proti tvrzení pana Obetela. No a my, když jsme vlastně rozhodili informační sítě, no tak jsme zjistili, že jsou potvrzené informace Nelly. Ta nabídka skutečně padla. A my bychom byli velice rádi, kdybychom se dostali k té zvukové nahrávce. Je údajně pořízena zvuková nahrávka té nabídky. A jako my nebudeme dělat věci, že budeme někomu nabízet peníze, protože jsme dostali jako e-mail, jestli máme zájem o zvukovou nahrávku, kde padla nabídka. Asi zřejmě nahraná na telefon, ale jak říkám, tohle to my neděláme, ale to jsou zkrátka signály, které ukazují, že jednak Nela nelže. To znamená to, o čem mluvila ve svém pořadu, je validní a já věřím jí. Nezlobte se na mě, já Marku Obertelovi nevěřím. Poté, co vlastně my jsme získali tady ty informace. Takže a jak říkám, my to neděláme, já chci jenom vyslat informaci, že nenabízejte nám za nějaké částky, nějaké nahrávky, nějaká kompromitující, nějaké kompro. My nekupujeme nic, my nekupujeme špínu takzvaně, nebo špínu na někoho, to vůbec nás nekontaktujte. To. Pokud chcete poskytnout zdarma, tak ano. Zdarma ano. Chcete, aby pravda vyšla najevo, ale my nic kupovat nebudeme. To znamená, to ani nezkoušejte. To nám vysílám vlastně tady ty signály, že nám přišel e-mail, že s nabídkou, do jaké míry prostě to vážně myšlené. Každopádně máme 20.02, pustíme si, jak říkám, 5-6 minut. Pavel tam najde určitě nějakou pěknou písničku a hned se do toho pustí. Dan tam ty. Radši dvě, Pavle, radši dvě dáme. Dvě pěstičky, dan tam ty 4- a 3-minutovou dokonce. Dan tam ty klávesy, ty varhany, jak tam jede být, tak tím začneme. Takže jedem. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak vážení posluchači, jsme opět ve vysílání. Vítku, máš slovo. Děkuju, Pavle. Já zdravím všechny ve druhé polovině a půjdeme na další téma. Střelec Tobias Rattin z německého Hanau ve svém videomanifestu odhalil americkou stínovou vládu Majestic 12, neboli 12, a ohňové satanistické rituály Bohemian Grove, které zdokladoval svědek ve filmu Above Majestic. Masakr nedaleko Frankfurtu zanechal 9 až 11 mrtvých. Útočník střílel na hosty dvou tureckých restaurací a nakonec odjel domů, kde nejprve zastřelil svou matku a potom i sebe. Zanechal po sobě prý dopis, který policie stopila, video, které před činem nahrál na YouTube. Souvisela VK tato střelba vůbec přímo s migrací i v rámci nebo i s poukazem na ten dopis, který byl potom jaksi zveřejněn a který fakticky je úplně v přímém rozporu s tím videem, které Tobias Rattin nahrál a v podstatě jakoby nebyl on tím autorem toho dopisu.
No, já ti musím říct, že opravdu já z toho nemám vůbec jako nějak jako velký přehled, protože já, když se dívám na ten manifest, tak mi to prostě připadá, jako kdyby to psal úplně někdo jiný. To znamená někdo, kdo o problematice vůbec nic neví, ale snaží se za každou cenu šokovat. A to mi prostě jakoby zavání nějakým podvrhem. To znamená snaha vyvolat jako šok, to znamená, že někdo byl rasista, někdo nechce migraci, někdo zavraždil 9 nebo 10 lidí a podívejte se, to byl zlý člověk a tak dále a tak dále. Který, navíc ještě jako člověk, který byl zmatený. To video, takto. On natočil 2 videa. Aha, ještě to druhé video, které vlastně v podstatě má jenom Rita Katz z serveru Site Intelligence. Nám se podařilo i to druhé video a to je nahrané německy. Já chystám překlad. A v tom druhém videu, dámy a pánové, to druhé video je bomba. On hovoří o Matrixu, hovoří o tom, že žijeme v simulované iteraci, mluví o kapitole 4, dámy a pánové. To znamená, tento člověk byl podle mého názoru připojen do projektu. Kapitola 4. To, o čem hovoří. Na tom německém uvedeném videu, které vydal údajně v ten samý den, kdy tady v Hanau šel střílet. Je tam oblečený ve svetru, jo, tam sedí ve svetru, a mluví tam vlastně o iteraci, o časoprostoru a tak dále, tak dále. To byl velice vzdělaný člověk, který věděl, o čem mluví a ten manifest k němu nesedí. Ten manifest je plný blábolu. Doslova blábolu. To je něco prostě tak jako to chci předložit do češtiny, ale moc chuti k tomu nemám, protože tam je tolik blábolů, který prostě diskreditují úplně všechno z těch videí, jo, minimálně. To znamená, v tom manifestu se vlastně nachází hlavní stěžejní myšlenka, pokud ji můžeme nazvat stěžejní, protože tam je takový galimatyáš, že to se jeden v tom ani nevyzná, kdy vlastně on se obával, že západní civilizace končí, což se teda obával jako správně, ale že západní civilizaci dokážou zachránit pouze Spojené státy tím, že si udrží i po roce 2040 světovou dominanci a tudíž je potřeba, aby americká armáda vymazala z mapy světa všechny muslimské státy, je jich tam asi 15 vyjmenováno, nebo dokonce 20. Já se jako jenom na to podívám tady, abych neplácal, kolik vlastně těch zemí je tam uvedeno. Je to Maroko, Alžírsko, Tunisko, Libie, Egypt, Sýrie, Jordánsko, Libanon, Saudský poloostrov, Turecko, Irák, Irán, Kazachstán, Turkmenistán, Uzbekistán, Indie, Pákistán, Afghánistán, Bangladeš, Vietnam, Laos, Kambodža, Filipíny a navíc Izrael a navíc celá Afrika a navíc celá Jižní Amerika, celá Střední Amerika, Latinská Amerika, Karibik. To znamená, to jsou všechno migrační zóny, ze kterých proudí podle jeho názoru migranti jednak do Spojených států a jednak z Afriky a tady z těch zmíněných arabských zemí do Evropy. A protože není možné už migranty vystěhovat, a on to říká správně, jakože v této chvíli už tady odsud z Německa nelze vystěhovat, už vlastně mají jako naturalizaci v druhé generaci a tak dále, a ani současné migranty už nikdo nechce vystěhovat, tak zkrátka on vidí, že jedinou cestou je zkrátka genocída. To je jedna věc. Druhá myšlenková figuratura, která tam je, tak je Čína v jeho očích jako nepřítel. Spojené státy se musí se svými partnery Číně bránit a musí vytvořit novou alianci. Obranou a ekonomickou proti Číně. A pak jsou tam další věci, které se týkají jako jeho rodiny, jeho dětství a tak dále. Já vám říkám,
To je opravdu, to je chaos. To je guláš, chaos. Bez ladu a skladu. Plný samozřejmě rasismu, genocídy a tak dále a tak dále. To je úplně něco jiného, než ta jeho dvě videa. A on v tom druhém videu hovoří o migraci, ale úplně v jiných intencích a v jiných tezích. On mluví v tom druhém videu o tom, že vlastně tady migrace do Německa úplně překresluje demografickou strukturu a že bude velmi problematické v nejbližší době vůbec jakýmkoliv způsobem vyhrávat volby, protože volební elektorát bude překreslený. To znamená, mluví naprosto normálně, srozumitelně, logicky, argumentačně. A my máme věřit, že potom z jeho ruky vyjede takovýhle manifest. Já mám velké pochybnosti. Obávám se manipulace a že je to podvrh německé tajné služby. BND. Bundesnachrichtendienst. Opravdu se bojím, že BND v tomto má pesty. A jestli je to jenom pocit, nebo je to je opravdu to jako fakt, to je otázka samozřejmě, ale rozhodně tedy já jako chystám ten překlad a tohle to všechno, ale sami uvidíte, že prostě to nedává smysl. Něco zkrátka v tomhletom nehraje. Ta videa jsou autentická, to znamená, to, co je nahráno na videu, je autentické, osoba je autentická, není to deepfake, obrazový a tak dále. To znamená, je to autentické, ale zkrátka ten text neodpovídá věcem, jako, které on říká na videu, takže by nějakým způsobem je přesunoval prostě na ten papír, to vůbec tam není žádná stopa. To znamená, že my jsme zase svědky nějaké manipulace. Otázkou je, co tímto bylo sledováno. Protože je to opravdu jeden z největších masakr za dlouhou dobu. To je, 10 lidí a vlastně 11, včetně teda samotného střelce. Jaký signál tohleto vyšle do společnosti, co znamená, k čemu to povede? No, povede to zase k těm diskuzím, který tady běží vlastně už od té středy. To znamená diskuze o zbraňových zákonech a zase jakým způsobem on prošel psychotestama, kde se stala chyba, jak to ošetřit, aby už se to nestalo a tak dále. To je takový to povídání, oříkání, to znamená pořád se asi jako, kde se budou utahovat šrouby a kde bylo něco uvolněného, kde je třeba víc utáhnout systém a tak dále a tak dále. Ale každopádně něco mi v tom nehraje. Nehraje mi to hlavně v tom, že všechny předchozí teroristické útoky, ať už to byl ten profláknutý útok v Halle, nebo to byly třeba jiné útoky, například na ty vánoční trhy před 3 lety, myslím, že to bylo, tak tohle to všechno jako mělo nějaký takový ten typicky, řekněme to, architektonicky připravený narrativ, to znamená, že tady něco bylo a mohli jsme ukázat, tady to nedává smysl, tamhle to nedává smysl, tady jede s prázdnou pneumatikou a jede v pohodě a tak dále, tak dále. To znamená, dalo se přímo říct, že tady je to fejknutý, tady je to fejknutý, tady je to pravý, tady je to poctivý, tady je to nějaký zvláštní a tak dále. Ale tady u té kauzy je to takový naprosto zvláštní, je to divný, protože buďme upřímní. Teď buďme úplně upřímní sami k sobě. Manifest a takový to povídání, to blábolení toho střelce v Halle. Amatérismus. Jo? Amatérismus. Od zhora a dolů. Amatérismus. Střelec na Novém Zélandu, který měl ten manifest, The Great Replacement. To je The Great Replacement.
to znamená velká výměna, to je majstrštyk. Ten manifest je profesionálně zpracovan. Opravdu. To dělal nějaký profesionál. Nevěřím, že to dělal ten střelec. To někdo psal za něj jednoznačně. To je profesionálně zpracovan. Ale tady opravdu nevíme, na čem jsme. Protože tohleto ta videa ukazují na člověka, který má hluboké znalosti, který byl připojený k zařízení minimálně po nějakou dobu. A zřejmě to asi nerozchodit. Jsem si všiml, že tam má typické příznaky takzvaných first users. Lidí po prvním použití. To bylo na jednou diskuzi. A zkrátka on mluví o věcech, který zkrátka by měl k dispozici pouze v případě, že by opravdu tedy měl tedy přístup k projekci a zároveň měl nějaké proškolení. Protože tam mluví o některých věcech, které jsou jakoby trošku více rozvinuté, jsou rozvinutější. Konec konců je možné, že určitě se díval na film Above Majestic, určitě viděl. To je, myslím si, asi taková ta základní záležitost. Ale no, tam mluví právě o věcech, které jsou pokročilejší, pokročilejšího charakteru, vysvětluje tam v podstatě takzvanou planární soustavu, nebo něco, čemu bychom, ano, může to tak jako takhle jako nazývat samozřejmě, ale asi bychom se na to dívali spíš z pohledu onoho takzvaného unitárního prostoru, to znamená celistvého jednotného prostoru. A to jsou znalosti a informace, které opravdu jako jen tak někde prostě nesežené, protože jsou opravdu velice pokročilé na velmi vysokých stupních, buď zasvěcení, to je jedna možnost, nebo získaná z projekce, z projektoru, a nebo za třetí možnost získaná z určitých zdrojů knih, které nejsou normálně dostupné. Něco jako Armín ve Vatikánu a podobně. Ale to nevěřím, že by se k tomu dostal. K tomu se dostanou jenom úzká skupina několika lidí na celé planetě a to není jeho případ a určitě nikoho z nás. Takže jedna tady z těch prvních dvou možností určitě to byla a zkrátka ten manifest tomu nesedí. Neodpovídá. Takže já chystám nějaký ten překlad k tomu, chystám i to video a samozřejmě čtenáři, že potom se jako posoudí vlastně ten obsah, který tam zaznívá, je velice zásadní a mě nepřekvapuje, že ta videa jsou tak vztekle cenzurovaná po internetu a hlavně na YouTube. To je něco neuvěřitelného. Na těch videích přitom není vůbec nic xenofobního. No tedy s výjimkou toho druhého videa, tam on mluví o té migraci, ale jinak tam nejsou žádné extrémnosti, jako které by prostě něčemu vyzývaly, někoho by urážely. Ale zkrátka globalistické servery, YouTube, Facebook, maže, ale jako vsteklej. To je neuvěřitelné. To dokonce nebylo ani u videí z Chris Church z Nového Zélandu. A když to někdo nahrál, tak to na YouTube vydrželo hodinu, dvě a podobně, tři. Ale tohle to ne. Nahrajete do 30 sekund pryč. Smazán. A ještě vám zabanujou účet. Aby se nikdo k těm informacím nedostal. To je neuvěřitelné. To znamená, to vypadá na nějakého králíka, který zalezl příliš hluboko do nory a nechává za sebou drobky. A lidi by mohli začít jít po jeho stopách. Takže to je určitě velmi zásadní, důležité. Jak říkám, tohle je otevřená kauza. Otevřená. To znamená, já se tím budu ještě zabývat a připravit teda nějaké ty překlady, ale jak říkám, první dojem z toho je naprostý chaos. V hlavě tedy minimálně. Protože ta videa jsou naprosto nesouměřitelná s tím šíleným pamfletem,
který de facto ani nedává pořádně smysl. Takže tady to bych takhle ukončil a předal bych ti slovo, Vítku, a pustili bychom se do dalšího tématu. Pustíme se do dalšího tématu a jenom pro doplnění tohoto tématu uvedu skutečnost, že, a to se vynořilo právě i ve zprávách, i v českých zprávách na mainstreamu, že na rozdíl od těch minulých teroristických útoků, kdy bylo zdůrazňované, že byly spáchané ilegálně drženou zbraní, nelegálně drženou zbraní, tak tady právě ten narrativ médií už je tak postavený, že to byla legálně držená zbraň. To znamená, aby vložili zbraň do rukou právě těm, kteří chtějí zakázat zbraně, protože všichni se jim vysmívali, že ti, co mají legální zbraň, tak ti mají legálně, jsou to ti slušní lidé a ten terorista, ten Gauner, ten Schmidt si tu ilegální zbraň vždycky opatří a to byl vlastně ten jeden z hlavních argumentů, ta hra, proč vlastně ta debata nebyla přetavena i do nějaké legislativní normy, i když samozřejmě teď máme ten zákon nakládání se zbraněmi a tak dále, ale v podstatě to byl ten hlavní argument. A teď vlastně oni vkládají těm, co chtějí zakázat zbraně, ten argument, že vlastně to byla legálně držená zbraň. To znamená, teď už právě mají otevřené dveře dál, aby mohli pokračovat dál právě i na ty slušné takzvané lidi, kteří drží tu legálně drženou zbraň. No samozřejmě, ale mě tam zase jedna věc je tam strašně podivná. Proč on vlastně se vrátil normálně domů, zabil matku, zabil sebe, ale nikdo neviděl lidská těla? To znamená, existuje podezření a je toho teď plný internet, tady Facebooky, tady v Německu, tady to samozřejmě konspirační stránky, které říkají, že on byl, že pod novou identitou, že je přestěhovali. Jeho cílem bylo vyvolat v podstatě konflikt, udělat masakr, aby se zpřísnily zbraňové zákony, ale s matkou byli odklizeni. Pod jinou identitou je jiná. Protože proč? Proč by jinak zabíjel matku, dámy a pánové? No, když někoho chcete odklidit pod jinou identitou, tak musíte je nechat umřít. Ale musíte nechat umřít v uvozovkách všechny, které budete odsouvat. Nemůžete nechat umřít jenom toho střelce, a matka by potom za ním někam přijela a bylo by to dohledatelné, za kým přijela, že je stále naživu. To znamená, musíte nechat umřít oba dva. A nebo nejlépe, protože oni vlastně žili spolu, pokud mám informace, tak on ani nebyl ženatý. A to znamená s matkou. A chápete, nikdo neviděl tělo. Pod skrytou identitou, novou identitou, je odstěhují do jiné země. Do Spojených států, do Kanady, do Mexika, do Jižní Ameriky, do Argentiny. Přichází v úvahu mnoho možností a zkrátka nikdo je nenajde, zkrátka odsunu komplet. Tohle totiž vždycky hrozí. Tak. Vždycky tohle to hrozí ve chvíli, kdy prostě se řekne, že střelec, který neměl žádnou přestřelku s policií, protože jim ujel a oni přijeli až pozdě, zkrátka přijel domů, zastřelil svoji matku, potom zastřelil sebe, nikdy žádná těla, nikdo neviděl. Je to divné, je to neuvěřitelně, naprosto šíleně divné. To znamená, je to teorie, samozřejmě to je konspirace, ale vzhledem k tomu, jaké nesmysly jsou napsané v tom manifestu v porovnání s tím, jak rozumně mluví na těch videích, nebo ne v rozumně, tak bych ho nějakým způsobem jako neomlouval, to ne, ale mluví, že ví, o čem mluví. Jo, to je důležité. Ví, o čem mluví. Přičemž ten manifest tam to prostě tam jako kdyby psal nějaký člověk prostě pod vlivem nějakých látek. Ale tohle to prostě je zase jako další takový otaz. To znamená vždycky někde nějaká střelba a když někdo nechce, aby se něco vysvětlovalo, tak pachatel zemře. A zemře i jeho matka, která by mohla říkat třeba nějaké podrobnosti, vysvětlovat, co asi se stalo. To znamená, ticho po pěšině, nikde nebude žádný proces, nikde nebude žádný soud, nikdo nebude zjišťovat, kde se radikalizoval, nikde nic, s kým se stýkal, prostě všechno je, jakoby všechno zůstane uzavřené. Musíte se nad tím zamyslet prostě tady z toho
pohledu, možnosti, že opravdu jeho úkolem bylo skutečně jenom jedna věc. Udělat šílený brutální masakr, aby bylo možné tady v Německu otevřít diskuzi o zpřísnění legálně držených zbraní. A jakmile to provede, bude s matkou odsunutý pryč. To znamená, oficiálně bude mrtvý. I jeho matka. To znamená, s Bohem zapomeňte. Jestli je to spekulace, jestli je to konspirace, to já nechávám na vás. Každopádně, když se nad tím zamyslíte, je to poměrně děsivá myšlenka. No, nechám to na vás. Ale musíme se pustit do dalšího tématu, Vítku, takže předám ti slovo. George Sereš začíná ztrácet nervy a něco se děje. Miliardář a majitel Open Society Foundations napsal článek do New York Times a ostře v něm vyzval k odvolání Marka Zuckerberga z funkce šéfa Facebooku. Vedení sociální sítě prý usiluje o znovu zvolení Donalda Trumpa na podzim tento rok. Facebook prý profituje na Trumpově popularitě a vydělává neskutečné peníze na šíření fake news. George Sereš v článku varoval, že pokud nedojde ke zmírnění vedení Facebooku, vedení Facebooku, znovu zvolení Donalda Trumpa na podzim tohoto roku už nic nezabrání. Co se děje, VK, proč tak náhlý článek George Sereše, když mají efektivnější nástroje mimo zraky veřejnosti, jak bojovat proti těmto vlivům, a nějaký článek asi těžko něco změní? Navíc ta masivní cenzura na Facebooku byla spíš v neprospěch Donalda Trumpa a ve prospěch takzvaných kruhů Havlérky, nebo bychom mohli říct globalistů, když to pojmeme na té mezinárodní úrovni, tak proč najednou taková změna, takový obrat? Čeho se George Sereš obává, když vlastně to bylo na jeho straně? Ten obrat přišel 19. srpna 2019. Schůzka Marka Zuckerberga v Bílém domě s Donaldem Trumpem. To zkrátka od té doby probíhají útoky proti šéfovi Facebooku a je to jasné. Znovu je třeba si uvědomit. Mark Zuckerberg i Sheryl Zander, jak ona se jmenuje, ta jeho kolegyně, šéfka provozu Facebooku. To ti nepomůžu, to taky nevím. No, ona tam je vlastně. Sheryl Sandberg, ano, Sheryl Sandberg. Tak oni oba dva pocházejí z velkých rozvětvených židovských rodin v New York. No, oba dva. A samozřejmě Facebook, to je židovský server od zhora dolů komplet. Ale pozor, znovu je třeba říct jednu zásadní věc. Je pro někoho nepochopitelné, ale to je klasika. Ideologii a ideové teze hledejte u gojů. To znamená za svobodu, za vlast, za ideály, za válku, proti někomu, s někým a tak dále. Jsou ideové, ideologické teze gojů. Židovský systém řízení se řídí jenom jedním meritem, respektive dvěma merity. Jedním meritem je ochrana Jeruzaléma. To znamená, to je takový ten model, řekněme, onoho ukotvení tedy židů jako takových. A druhá rovina je profit. Profit. Čistě jenom profit. A je jasné, kdo vyhraje ve Spojených státech příští prezidentské volby. To je naprosto jasné. Donald Trump. No a 19. září Mark Zuckerberg byl na utajeném jednání za zavřenými dveřmi v Bílém domě s Donaldem Trumpem. Donald Trump potom po skončení schůzky pouze řekl a oznámil, že v podstatě on představuje na Facebooku jako největší personu číslo jedna, to znamená, že má nejvíce podporovatelů, má nejvíce v podstatě fanoušků a tak dále a tak dále. A Facebook, a to je důležité, Facebook ze svých dynamických dat dokáže
naprosto, myslím si, věrně určovat a predikovat výsledek voleb. Ta dynamika totiž, ten vzorek, uživatelský vzorek, nálad lidí, co píšou na Facebooku, to je, prosím vás, něco, čím nedisponuje žádná průzkumová agentura na světě. Ani Gallupův ústav, jako nejrenomovanější průzkumová agentura vůbec v Americe a možná v celém světě. Ani Gallupův ústav nemá zkrátka takovouhle širokou, řekněme, vzorkovou základnu, kde může dělat modelové predikce. No a Facebook si zjistil, že Donald Trump vyhraje. Takže se spojí příjemné s užitečným. Chápete, je to kalkulace. Facebook, byste si řekli, je to globalistická firma? Ano, je globalistická, ale až v druhé řadě, v druhé linii. V první linii je to hlavně židovská firma, která vydělává neskutečné peníze. A profit řídí židovské firmy. Profit. Proto George Soros je vztekem bez sebe a volá na pomoc gojské organizace proti Facebooku. Proto chce, aby Facebook byl, aby Facebook se zbavil svých šéfů, to znamená Marka Zuckerberga, Sheryl Sandberg, protože ví, že je to business, je to deal. Facebook vydělá obrovské peníze na reklamě tím, že bude posouvat reklamu pro Trumpa a tak dále, to znamená obrovský biznis zajištěný. No a myslíte si, že George Soros nemá své informační kanály, co se děje ve Facebooku? Jistě, že má informační kanály. Ví, k čemu došlo 19.9.2019 na ten debarach. Okultní datum. Skandinávci nebo Vikingové. Tohleto datum, které má jedničky a devítky, tak tomu říkají Skylla. No, Skylla to je v podstatě z mrtvých vstání, když v podstatě padne bojovník a valkýrie kráčí po bojišti, tak ty nejstatečnější vojáky vezme za ruku a oživí je a vezme je a odvede je do Valhaly. A tohleto vlastně ten proces tohoto jakoby oživování symbolického, samozřejmě jsou všechno symboliky nordického charakteru, tak v podstatě oni vlastně, když tam přijdou do té Valhaly, tak je to proces, který je definovaný jako Skylla, jako znovuzrození. A to znovuzrození je symbolizováno mečem, to je jednička, a lidským plodem zatočeným, to je devítka. V lůnu 1-9 a to je symbol Skylla. Pokud jsou tyhle ty čísla duplikované v datu, vzniká okultní datum Skylla, židé ho znají jako Debarach, to znamená, to je jedno z nejsilnějších okultních dat vůbec, které existuje. No a na tady to datum se Donald Trump, zástupce chasidů, setkal s šéfem největší židovské obchodní organizace, s Facebookem, tedy mediální organizace, no a plácli si, udělali si dohodu. No a jiný žid, maďarský žid z nižší úrovně, protože George Soros pochází z větve Aškenázy, ta je, to je nižší. To je nižší větev samozřejmě, protože chaside a chabad je vysoko postavený. Maďarští židé na ně se dívají trošku jako s opovržením. Chaside, tak on samozřejmě není v té úrovni, aby prostě si mohl pískat ve Spojených státech. To pozor, abyste si nemysleli, že on tam má nějaké velké postavení. To bylo na jinou diskuzi. Ale zkrátka křičí, protože ví, k čemu došlo. Není tupý. On je sice starý, ale není tupý. Takže rozumí a chápe, k čemu došlo v Bílém domě. A konec konců možná se zaregistrovali, včera vyšel nový, nebo první průzkum volebních preferencí ve Wisconsinu.
který ukazuje, že ve všech porovnávacích průzkumech se všemi demokratickými kandidáty Donald Trump vítězí. To znamená, když oni vzali všechny současné demokratické kandidáty z primárek a postavili je v průzkumu proti Trumpovi a ptali se lidí ve Wisconsinu, ve všech vyhrál Trump. Buď s náskokem 5%, nebo dokonce 10%, 11% a podobně. To znamená, demokrati, pokud se nestane nějaký zázrak, nemají šanci Trumpa porazit. A George Sereš ví, čemu došlo. Zkrátka došlo k dohodě, k obchodní dohodě mezi Facebookem a Donaldem Trumpem. Znovu, to je takový ten kalech, jo, na Goje. My na oko cenzurujeme jako všechny tady ty jako hoaxy a tady to a okolo Trumpa a tak dále a tak dále. Ale ten samý Facebook, dámy a pánové, a to si všimněte, vám servíruje do doporučených vpravo nebo nahoře tohleto takhle, vám doporučuje přesně to, co vy sledujete. To je serving. To znamená to, co vám algoritmus Facebooku takzvaně poskytuje, jakoby doporučuje, tak přesně to je zaplacené pomocí reklamy. Chápete? To znamená, vy když chodíte na Aeronet, vy když chodíte na Parlamentní listy, vy když chodíte, já nevím, na AC24, chodíte na tady ty servery, no tak Facebook vám tam nebude primárně nahazovat všechny tyhle ty seriózní české televize a já nevím, Trtinové a tak dále. Samozřejmě, že vám tam občas může hodit, ale ve skutečnosti vám tam zase pojede podobně zaměřené servery. To bude nabízet. Dělá to samozřejmě i Google ve svých Google News. To dělá úplně stejně. Když máte na mobilu Google News kanál nebo Google Channel se to jmenuje, tak když si ho spustíte, tak tam máte doporučené prostě věci, o které se zajímáte. Jo? A nejsou prostě nabízené nějaké věci, o které se nezajímáte. Znamená, je to přímo targetované přímo na vás. No a z tohohle vydělává Facebook velké peníze. To znamená, že ten Facebook zařídí, že Američanům budou chodit prostě věci o Donaldu Trumpovi. Ten algoritmus se prostě tak nastaví a budou chodit prostě o Donaldu Trumpovi trošku víc, než budou třeba chodit o jiných kandidátech. No, takhle stačí ten algoritmus lehce posunout, pošťouknout a hned prostě se to projeví na preferenci. Takže nemyslete si, jako, že oni nesází na chcíplé koně. To Židé nedělají, že by sázeli na chcíplé koně. Oni to můžou udělat jedno. Jo? Jedno. Udělají chybu. Spletou se. Po druhý to neudělají. To vám garantuji. To znamená, tím je to dané. No a proto George Sereš, že celý prostě vztekem bez sebe začíná být nervózní, no a my máme z toho samozřejmě radost, ale zase ne úplně takovou radost, protože bylo by asi naivní dělat si radost z toho, že prostě chasidé takzvaně budou takzvaně řídit procesy v Spojených státech další 4 roky. Namísto, aby to řídili nějací, řekněme, lidé, jako by byl třeba Ron Paul, to znamená národovci, američtí, kteří prostě chtějí dělat rozumnou politiku, nechtějí ono válečné štváčství a tak dále a nechtějí ani globalizaci, to znamená rozumnou politiku. Ne, tohle to ne. Zkrátka, zase to bude tak nastavené, že buď teda globalizace, anebo, to znamená onen sionistický model, anebo model chasický, Chabad-Lubavič. To znamená, dneska Bílý dům, to je Chabad, kompletně. Kašner, konvertita, bože, Ivanka, no tak jako asi, že jo, taky konvertovala. Takže tohle to prostě zkrátka je takhle nastavené, jakoby přímo dopředu. No. George Sereš je z toho celý prostě nešťastný a chce, vidí řešení jenom v jedné věci, že prostě bude odvolán šéf Facebooku Zuckerberg a jeho kolegyně, ale na to nikdo nereflektuje, zkrátka. On nemá takové postavení Sereš ve Spojených státech, jaké by chtěl mít. Tam jsou mnohem silnější a mocnější a navíc on není z té správné pokrevní linie
Jo, on není Amšel Haredim, on ne. To jsou jiní kádři. To bychom mluvili, jo, řekněme, pokrevní přímé židovské linii, řekněme, oné, té původ, o které píši v té druhé knize. Takže tohle to bylo na jinou diskuzi, na to nemáme čas, musíme se pustit do dalšího tématu, takže tak bych to uzavřel a předám ti slovo Vítku a pustíme se ještě na tématu. Evropská unie chce uvalit mohutnou uhlíkovou daň na hovězí, vepřové a drůbeží maso. Aby Evropská unie vykryla drastický propad unijního rozpočtu po odchodu Velké Británie z Evropské unie. Londýn odváděl do Evropské unie každým rokem přes 20 miliard liber a bankéři Evropské centrální banky v utajeném dokumentu varují Evropskou komisi s tím, že bez zvýšení evropských daní a nebo bez zavedení nových daní začne mít 27 v blízké době velmi zásadní fiskální problémy. Uvalení karbonové daně na maso tak má vykrýt díru v rozpočtu Evropské unie po Brexitu. Nemá to nic společného s ochranou klimatu. Takže už se začínají v podstatě odkopávat, lidově řečeno, o čem v podstatě veškerá ta ochrana klimatu nebo klimatické šílenství, v podstatě co to znamená. Ano, samozřejmě to odkopání vlastně samotného účelu všech těch klimatických daní, uhlíkových daní, daní prostě ze všeho, hlavně tedy z masa, dokonce se hovoří o daní z cukru, to si možná taky zaregistrovali, jakože, že daní z cukru, to znamená, že všechno, co je jako slazené, že je prý nezdravé. Ach bože. Dámy a pánové, to nemá nic společného se zdravím. Kdyby někdo chtěl nezdraví, tak zakáže půček třeba. Jo, a i to je sporné samozřejmě. To znamená, je to o střídmosti. I ten půček si můžete dát, když to není každý den. A můžete i ten tvrdý alkohol mít a můžete i to pivo mít a můžete mít, já nevím, co chcete, i ty největší nezdravé věci a solené a brambůrky a tak dále a tak dále. Když je to v rozumné míře, to znamená, někdo tomu říká pestrá strava. Lepší vždycky říkat pestrá strava, než vyvážená strava. Vyvážená strava, to je pro nějaké vlastně takové ty odborníky a feministky a podobně. Vyvážená strava, nic takového jako vyvážená strava neexistuje, znamená, že to dáte na váhu a to nějak odvážíte, ne, nic takového. Pestrá strava, to znamená, to tělo si potom z těch látek vybere to, co potřebuje, a protože je to pestré, tak si vezme všechny ty minerály a vitamíny a tak dále, a tak dále. To je takový ten nejrozumnější způsob prostě života. No, pestrost. A chápete? Když se na to podíváte, tak všechno jídlo obsahuje některé věci, které jsou nenahraditelné a které jsou úplně všude. A jedno, co je úplně všude nebo je důležité pro společnost, tak jsou vlastně tři druhy, možná čtyři, ale říkejme raději tři druhy potravy. Jedno je bílkovinové maso. To znamená klasické maso, to je jeden z hlavních zdrojů proteinu pro vývoj člověka. Druhým důležitým zdrojem jsou mléčné bílkoviny. To znamená mléko, všechno z mléka, mléko, sýry, já nevím, jogurty, smetany a tak dále, a tak dále. To znamená mléko. No a třetí je cukr. To znamená, všechno se musí sladit. Tohleto, támhleto, můžete do toho zapojit i sůl, ale se sůlí je to takové komplikované, protože soli se dává vždycky do potravin jenom nějaké množství, poměrně malé. A nelze uplatnit tak velké daně na to, že do chleba, když se peče, že se dává trochu soli. Nebo i, já nevím, do pečiva, když se tak se dává trochu soli. Znamená, ve všem je trochu soli a nelze na to uvalit nějaké velké daně. Oni to vědí, globalčeky, oni nejsou debilové, ví, že to by neprošlo. Ale cukr je něco úplně jiného. Toho se dávají kvanta do limonád. Kvanta. Opravdu kvanta. Do všech sladkostí kvanta. V potravinách cukr, prostě kvanta cukru.
A právě v tom návrhu je, že tedy by se zdanilo teda uhlíkovou daní jednak maso a výhledově mléko a mléčné výrobky a výhledově cukr. To znamená, že co to je? Že globalisté usilují o to, abyste byli zdravější, abyste se dožili většího věku a tak dále, mají péči o vás, ale prdlačky, nemají starosti o vás. Hledají cesty, jak získat více peněz z vašich daní. Jak vám zdanit tu flákotu, toho busta, tu tlačenku. Hledají cesty, jak zdanit to mlíko, ty jogurty, ty sýry. Hledají cesty, jak zdanit všechno, v čem je cukr. Všechny limonády, všechny výrobky, všechny, všude, kde se nachází cukr, by to zasáhlo, v podstatě ta daň by zasáhla výrobní vstupní náklady, všechno by to bylo zdaněné. To znamená, ta Evropská unie by z toho dostala několik stovek miliard eur ročně ze všech 27 států Evropské unie, už tedy bez Velké Británie, a takzvaný evropský rozpočet by byl tímto zalepen. A to je celé. To znamená, celá ta schizofrenie, celá ta neuvěřitelná komedie okolo Grety Thunberg nakonec se ukazuje, že je to jenom o penězích. No, někdo řekne jenom. To není jenom. To je hlavně, protože bez peněz, dámy a pánové, otázka, se kontrolní samozřejmě. Jakým způsobem se dokáže rozbít Evropská unie? Válkou? Nebo politickými procesy? Nebo nějakými exity? Nějakými volbami? No taky, ale velmi problematicky, velmi těžko, velmi nejistě, velmi zdlouhavě. Ale dámy a pánové, když zkrachuje Evropská centrální banka a fiskální rozpočet Evropské unie, tak se zhroutí Evropská unie ze dne na den. V pondělí řekne, nemáme na výplaty a v pátek se rozpadne. To znamená, to je největší a nejbrutálnější hrozba pro celou Evropskou unii, kdy po odchodu největšího přispěvatele do rozpočtu evropského, to znamená Velké Británie, najednou vznikne výpadek a Evropská unie to bude muset někde sanovat. Někde bude muset získat ty peníze. No a protože se počítá s dalšími odchody dalších zemí, samozřejmě, že to už mají připravené všechny tady ty krizové scénáře, no tak se může stát, že ten rozpočet bude v Evropské unii za nějaký čas zase ještě menší, zase menší. A co není možné realizovat? No, nelze třeba zkrátit a snížit takzvané evropské dotace. Protože evropské dotace, ty jsou hlavním pojivem, Maltou a tmelem na to, aby Evropský dům a jeho cihly, obrazně řečeno, tedy státy, aby držely pohromadě. Bez tohoto tmelu se rozpadnou. Všechny vlády Evropské unie, myslíte si, že oni neví, že prostě všechny ty direktivy a všechny ty omezení v Evropské unii a nařizování z Bruselu, no, není jim to pochuti, ale jedna věc stále je v té Evropské unii drží. No, a to jsou dotace. Dotace, na kterých se nabalují jednotlivá ministerstva, jednotlivé projekty, jednotlivé spřátelené firmy. Stát může zajišťovat infrastrukturu, její opravu a tak dále, čerpání, jinak by na to nebyly peníze, by se nenašly a tak dále. To znamená, ty dotace jsou důležité pro fungování jednotlivých států a to je ten hlavní model, proč ti politici se tak zuby nechty drží té Evropské unie. Ale ve chvíli, když by byla prázdná nebo poloprázdná evropská pokladna, už nic je v Evropské unii držet nebude.
A proto se hledají nové cesty zdanění. Ale ne tak, že se předstoupí před lidi a řekne se, dámy a pánové, odešla Velká Británie, naše kasa je na huntě, musíme vám zvýšit daně, tak si na to koukejte zvyknout, protože je to nezbytné. No, tak tohle to by asi hodně lidí je poslalo někam a chtěli by vystoupit z Evropské unie. Tak a to zkrátka lidem říct nejde. To znamená, jim se to takzvaně naočkuje způsobem, je to pro vaše dobro, protože co škodí, maso produkuje CO2 a jeho pěstování, to znamená krávy a prasata a drůbež a mléko je nezdravé a tak dále a tohle to všechno, protože pochází z krav a to je zase, to produkuje CO2, to znamená všechno navázané a provázané. No a z tohoto důvodu my to musíme jako zdanit, aby tady to bylo, ty vybrané peníze použijeme na speciální projekty, na výstavbu stromečků a na výstavbu speciálních zařízení, kde se uhlík z atmosféry bude ukládat do země anebo do mořské vody a podobně. Projekty, jak se prezentují v rámci Evropské unie. To znamená, jsou v tom obrovské peníze natočené a nasáčkované, ale tím hlavním vlastně modelem je vytáhnout z lidí další peníze. To znamená, když vidíte Gretu s tím jejím transparentem z Go Strike, tak zkrátka vidíte jenom demonstraci za zvýšení daní evropským občanům skrze produkci masa. To znamená, abyste maso kupovali o 100 korun dražší, než ho kupujete za kilo dnes na hovězi například. Skoro po 100 korun. To znamená, někdo řekne, že to je šílenství. Není to šílenství. V politice vám to zdůvodní. Vám řeknou, je to nezbytné. Já vám řeknu příklad. Chcete příklad šílenství, které už je realitou v České republice? Tak se podívejte, kolik stojí kilo brambor. A vidíte šílenost. Dražší než banány. Teď mě oprav, Vítku, já jsem se díval na váš tady ten český Lidl a tam měli v akci nějaký 96 korun kilo brambor a to už je zpátky, já už delší dobu, nevím, možná, že klesli, ale prostě kilo, že jo, 96 korun kilo brambor a banány za nějakých kolik, 36, no. A co chcete? To je šílenost. No, takže jestli si myslíte, že je šílenost a nepravděpodobné, že vám zvýší maso o 90 korun, ne, to není šílenost. To je normální varianta, se kterou oni počítají. Normální. Takže to je, kde pak členství v EU není zadarmo, dámy a pánové. Není zadarmo. Evropská unie je nereformovatelná. Chápete? A rozhodně není možné nějakým způsobem jako se tvářit, že takovou tou variantou proti Evropské unii, to znamená, že když tedy ne do Evropské unie a jako reforma není reformovatelná, takže se to jako vyváží tím, že někdo bude jakoby podporovat Izrael. Jo? Což je taková móda ve střední Evropě. Přijímání různých usnesení parlamentu proti bojkotu, proti, že kdo bojkotuje Izrael, tak odsouzení a tak dále, ochrana Izraele. A podepisují se pod to i alternativní strany. To byla ta kauza v českém parlamentu, to znamená to usnesení o obraně Izraele, na podporu Izraele a tak dále a tak dále. Já bych chtěl jenom říct jednu důležitou věc, že voliči alternativy by neměli být jako úplně idioti a debilové. Protože tohleto spojenectví s Izraelem produkuje jednu zásadní věc. Možná jste si všimli, že v České republice zvláštním způsobem rostou ceny nemovitosti. A teď odbíháme od tématu, ale máme 21.00, já to jenom velice rychle dokončím, je to téma, které je úplně mimo, ale je to důležité. Že vám stoupají ceny nemovitosti a přitom jako v Praze se staví. Mluvíme teď o Praze a o velkých městech. A všechny byty
jsou v podstatě, když se postaví, tak jsou hned v podstatě prodaný a dostupnost třeba, nevím, hypoték se jako snižuje, když jsem zrovna četl na českém serveru, že jakože se zkomplikovává dostupnost hypoték pro české občany a tak dále. No ano, samozřejmě stoupají ceny nemovitostí, logicky, protože v České republice neexistuje zákon, který by reguloval a zakazoval spekulace s byty a s bytovou výstavbou. To je celý. Vy tam ten zákon nemáte. No, nemáte tam zákon na regulaci proti spekulaci. Berlín třeba už ten zákon má. No, Berlín přijal už proti Airbnb zákon, mají tam zákon proti spekulacím s bytama, byty nesmí kupovat velké společnosti, byty smí kupovat pouze koncový nájemník a tak dále, velice tvrdé zákony, takže, no ale Praha ne, Praha je divoký východ. Tam nemáte byty kvůli tomu, že developer první, co udělá, jde na magistrát a řekne, vy tady máte stavební uzávěru, já potřebuju ten pozemek pro stavbu. Něco tam strčí těm lidem, oni to odemknou, to znamená, dají stavební povolení a vyroste tam nových 300-400 bytů. Je to, ty byty jsou na papíře, ještě není ani kopnuto do země a už jsou prodaný. Kdo to vlastní? Izraelské penzijní důchodové fondy, dámy a pánové. No, a co oni s nima dělají, s těmi bytama? No, nechávají je prázdné. Mají tam spínače časové, které rozsvěcují vždycky večer světla, aby to vypadalo, že to je obydlené. A vždycky vypínají potom někdy v 10-11 automaticky, aby to vypadalo. Dají jména na kaslíky, prostě, že tam někdo bydlí, a ne, je to prázdné, kompletně je to prázdné. Si všimněte, ta parkoviště jsou prázdná. Kdyby byla plná, tak jsou plná aut. Ne? Je to prázdný komplet. A vy se potom divíte, proč jsou vysoké ceny bytů a proč jsou vysoké ceny nemovitostí, protože nemáte v České republice zákony na zákaz proti spekulaci s byty. No. Chápete? No, protože vaši politici se nestarají o vaše blaho, o to, abyste měli kde bydlet, abyste měli dostupné bydlení. Ne, ne, ne. V Česku je největším klondajkem na spekulaci s byty. Však je to i na webu, na podnikatelském nebo na spekulačním, na to znamená investování, flat rates. Tohleto nabízejí vlastně ten web, kde můžete investovat do nemovitostí. No, Česká republika Praha je tam Plzeň, Ostrava, Brno, je tam hodně. Tohle to znamená, jo, spekulace, že investujete investiční byty, nikdo v něj nebydlí a nechá se to 4-5 let takzvaně vyhnít a potom se to prodá s velkým ziskem. To znamená, znovu, politici zkrátka by měli dělat nějakou tu politiku pro lidi, tak musí si uvědomit, že v dnešní době je z východních zemí trhací kalendář pro západní investory, především pro izraelské investory. Chápete? No. A hlavně tedy většina nové výstavby v Praze je v rukách izraelských developerů, izraelských investorů a investičních fondů. Tohle je první věc, která by se musela zakázat, kdyby se dostala k moci skutečná pro alternativní strana, a ne ta parodie jménem SPD, která schvaluje hlasy svých poslanců usnesení na ochranu Izraele. Bych je propleskal, že by se nezvedli za země. No ale to by jsme se dostali do dalšího povídání. Dáme si přestávku nějakých 5-6 minut a po přestávce bychom se pustili k telefonickým dotazům. Tak, dám tam dvě písničky od kapely Ortel, obě. Ty jsou nekonfliktní, ty s tím nemá problém vůbec, YouTube nikdo, takže můžeme to tam dát a pak budeme čekat na vaše zavolání. Dneska je číslo na telefon 608 12 14 19, ano, abyste věděli. Máte to na obrazovce, to budete mít. Tak jedeme. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio SV Studio Tapin Radio.
Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak, jsme tu po písnice, dostali jsme se do hodinky, kdy máte vy slovo, teď můžete volat. My už tu máme první telefon, ale zatím ho ještě nebereme, protože pan VK tu ještě není. Zatím by to ještě nějak tam, nebo už je? Už jsem tady. Jo, tak výborně, výborně. Tady VK je, ale já ještě předtím předešlu informaci, my jsme se tady právě bavili ještě o písničce, o během té hudební pauzy, kterou jsme tu měli, která nás postupně překlenula do té třetí hodině. Do té třetí hodiny, že cena brambor, kilo brambor je od 20 do 30 korun zhruba, tak možná tam došlo k nějaké záměně, třeba jsem viděl jaká nějakou odrůdu jinou, která třeba byla nějakým způsobem pěstovaná kvalitnějších brambor nějakých, ale ty standardní brambory se pohybují od 20 do 30 korun, tak zhruba. Tak je to dost. Je to dost. Je to dost. Ano, je to hodně, i těch 20-30 korun samozřejmě, ale 96 to není. Tak, a máme tu prvního volajícího. Takže prosím, já se vás prosil, abyste to nějak zkrátil, posluchač se zeptat na komplikovanou otázku, tak prosím, a rychle, jestli to jde. Dobrý večer, takže pane VK, mám na vás otázku ohledně slovenských voleb, který proběhl za 7 dní a 9 hodin. Víme, že tam proběhly problémy ohledně úmrtí, ale prosím vás, neřešme to. Realita je taková, že po 10 letech vlády Smeru SD Smer nejspíš padne, dostane se někde na 20%. Pan Fico už není šéfem Smeru, bude tam pan Pellegrini a je velmi pravděpodobné, že Smer SD a Slovenská národní strana pana Danka nestvoří budoucí vládu. Dneska bylo třetí den zasedání slovenského parlamentu, kde Smer SD tlačil na krev sociální balíček 7 dnů před parlamentníma volbama. A já mám, což samozřejmě vyhrotí situaci a na klidu to nepřidám, té současné politické situace. A teď moje otázka k vám. Druhá strana na pásce, jakožto obyčejní lidé a nezávislí kandidáti šéfa Igora Matoviče. Myslíte si, že, a protože tento takovejhle kandidát v České republice neexistuje, ale mluvme o Slovensku, má Igor Matovič s tím svým programem obyčejných lidí a nezávislých osobností, které je 10 roků v opozici, schopnost buď nějakým způsobem usměrňovat Smer SD Petra Pellegriniho a utvořit s ním pevnou vládu a dát to Slovensko středopravým způsobem dokupy. Teď nemluvme o migraci a o vítačství. Ano, já vás musím už usměrnit, já si myslím, že otázka padla, takže pane VK, děkujeme, vám děkujeme za otázku. Naschledanou, musíme dát prostor jenom. Pane VK, nebo VK, prosím. No, já děkuji za dotaz. Stačí tu otázku položit krátce, aby potom lidé zase nestěžovali, že se vykrývá příliš dlouhými otázkami. Co si myslím o slovenských volbách? No tak dneska právě unikl ten zamaskovaný průzkum, který ukazuje vlastně tam nějaké malé odchylky na prvním, druhém, třetím místě. Nebo ne třetím, ale prvním, druhým, první Směr, druhý Olano, třetí LSNS, pana Kotleby a tak dále, a tak dále. Ano, může dojít k situaci jako v České republice v roce 2010. Vyhraje Směr, ale nebude mít s kým sestavit koalici. To znamená, jako pan Jiří Paroubek vyhrál volby, ale vyhrál málo, nedokázal s nikým sestavit koalici, no a odešel a vládu sestavila ODS Petra Nečase. To znamená, tohle to může nastat na Slovensku. Ano, může to nastat. A jak to nastane? No, Smer bude odstavený, vládu sestaví Olano a teď na nějaké ose. A jestli tam bude
s panem Kiskou, nebo to bude, já nevím, nedokážu představit, jestli tam byl nějaký průnik z LSNS pana Kotleby, naprosto netuším, to opravdu to teď střílím, ale... To si myslím, že ani náhodou, jako jo. To, jako já si myslím, že spíš asi upřímně rozhodně ne, tam bych spíš viděl možná nějaký průnik, pokud by se například pan Harabín dostal, tam sice má takové zvláštní, že by se asi nedostal do parlamentu, on má to hnutí, teď nevím, jak se to jmenuje, ale musíme se na to počkat. Problém je v tom, že slovenské, co jsem se díval na ten průzkum, to je tragédie. Tragédie ve smyslu toho, že tam není žádná silná strana na rozdíl od České republiky, kde dominuje hnutí ANO a ostatní jenom papírkují. Na Slovensku není žádná vyhraněná a vyhrazená strana, která by měla podporu slovenské veřejnosti jednoznačně. To trochu nahání obavy, protože může dojít k situaci, k politické situaci, nestability a možná i předčasný voleb. Ale nebudeme předbíhat, uvidíme, jak to dopadne, takže dáme prostor k dalšímu volejci. Tak, a ten je na telefonu právě, můžete se ptát. Hezký večer. Dobrý večer, posluchač Skladna. Já bych měl v podstatě dvě témata. První jenom takovou spíš poznámku ke zmiňovaný SPD a národní domobraně. Já myslím, že lidi a to, co bylo, zaznělo všechno za ty roky na Aeronetu a to, co lidi mají zkušenosti, tak všichni, kdo trošku vnímají to dění a realitu, tak musí vědět, jaký podrazy SPD udělala, jak na národní politické scéně, tak na komunální. Jestli by nebylo možná třeba vhodnější dát prostor nějakým novým, no, nebo staronovým stranám, typu Adam Bartoš z Národní demokracií, nebo nevím, třeba nějaký jiný. To je ad jedna. A potom bych se rád dostal na to téma vlastně ten předchozí článek, co byl na Aeronetu, ta střelba v Německu. A pan Veka tam zmiňuje vlastně to dění, nebo tu situaci, to, co popisuje už v knížce, ty věci kolem energií, sluncí a tak dále. A mě by zajímalo, je tam vlastně zmíněno, že ty entity se napojí na slabé lidi. Mě by zajímalo, jak chápat kolem slabí lidé, kteří to jsou třeba autisti, nebo kteří mají srdce narušený, třeba Liz Greta, a potom vlastně, že se živí při těch rituálech tou energií ze strachu a z negativních emocí a podobně. Ale já se chci zeptat, jestli to taky není jakoby i v běžném životě typu hádky, stresy z běžných věcí, z toho války, nemoci a tak dále, jestli i z tohohle nejsou živí, jo. A potom další otázka, jestli jde vynechat fázi singularity. Jo, třeba nějaký meditace, vytělesnění, byliny, a teď to nemyslím běžní pampelišky a kopřivy, ale byliny, o kterých asi úplně se není běžný zmiňovat. Tako. Dobrý, díky za otázky, jo? Mějte se hezky, musíme dát prostor dalšímu, takže VK, prosím. No já děkuji za rozhlas. Co se týče doporučování politických stran, to já nedělám, jo. Vody z té doby. Ano. Nedělal jsem to ani, myslím, v případě té zmíněné strany. I když vlastně asi ano. Asi jsem, myslím, doporučoval, já teď nevím, už si nepamatuju, ale asi zřejmě ano, ale od té doby to nedělám, jo, nedělám. Pouze můžu upozornit na některé strany, které prosazují některé zajímavé, řekněme, národním tezím blízké procesy, hlavně tedy ve svém programu, a můžu doporučit ke zvážení, jo? Můžu. To samozřejmě můžu. Samozřejmě národní demokracie, aliance národních sil, můžete zvážit dělníky, můžete zvážit i další, řekněme, politické strany. Pokud znovu jako, mně se to trochu jako příčí, ale vzhledem k tomu, že oni nechtějí vystoupit ani z NATO a nechtějí vystoupit ani z Evropské unie, ale když budete opravdu hledat v rámci teda nějakých možností někoho zase
někdo není dokonalý, ale zase není nejhorší, tak můžete zvážit i tu trikoloru, jako jo, pro mě je tam problém v tom, že oni nemají v programu ani vystupování z NATO a ani z Evropské unie. To znamená, jak říkám, to není jako něco jako prioritního, co já bych viděl prostě jako ten skok někam do lepší pozice, jo, to v žádný případě. Každopádně to je na každém rozhodnutí každého jednotlivce, já nebudu doporučovat jako koho brát a koho volit. To si musíte sami rozhodnout. No ale, co se týče toho, té druhé části té otázky, no, bylinky, no. Bylinky, to je sice jako pěkný, ale tohleto, čem vlastně ta diskuze, co já jsem tam v tom článku vlastně popsal, a původně jsem to chtěl dát do té knížky, nakonec jsem to tam nedal, teď jsem to napsal radši do článku, protože cítím, že je potřeba, aby tady ty informace jako šly ven, ale slabí lidé jsou, je myšleno, lidé, kteří jsou senzibilní. Senzibilní, citliví, to znamená, mají od narození schopnosti vnímat některé, řekněme, energie, vnímat některé entity, některé síly. Mají zkrátka některé filtry od narození otevřené, které by normálně měly být uzavřené. A ať už jsou to filtry třeba, které se týkají predikce, ať už jsou to filtry, které se týkají například vciťování nebo velmi vysoké empatie do cítění druhých lidí. To znamená věci, které nejsou obvyklé, tak to jsou právě z pohledu těch obranných mechanismů ti slabší. I když jakoby v dobrém slova smyslu. To znamená, pokud máte, já nevím, nějaké takovéhle věci, takovéhle schopnosti, tak si vždycky všímejte, když někam přijdete do nějakého prostoru, do nějaké budovy, do nějaké místnosti a najednou se přes vás přeleje obava a naskáče vám husí kůže. Projdete prostě nějakým prostorem skrz nějaké dveře, nějakou místnost v nějaké budově a najednou tohleto se vám stane. No tak to je znamení toho, že zkrátka máte otevřenou jednu čakru, která je opravdu, která v podstatě identifikuje, řekněme, energetický prostor, kterým prostupují z takzvaného unitárního prostoru některé tyto, řekněme, tyto entity, o kterých bychom mohli mluvit a tak dále a tak dále. To znamená, to se nedá nějakým způsobem ošetřit bylinkama. Pokud máte jednou tyhle ty schopnosti, nedají se zablokovat. V okamžiku, kdy otevřete, je to stejné jako u lidí, u kterých se během života, ne od narození, ale až později během života odblokují některé filtry, začnou slyšet hlasy. Nebo mají dokonce potom i optické vize, to znamená vidí postavy, vidí zvířata, vidí pavouky na zdech, vidí pavučiny, i když nikdo jiný je tam nevidí a tak dále a tak dále. To znamená, v okamžiku, kdy se vám tyhle ty filtry v mozku otevřou, už je nezavřete. Zůstanou permanentně otevřené. Dokážete pouze blokovat pomocí léku a medicamentu jejich vnímání na nějakou dobu. Jakmile vysadíte léky, okamžitě vnímáte znovu tyto otevřené filtry. Nelze to řešit žádnýma bylinkama, nelze nic posilovat, ani nějakým prostě zádušním cvičením, nějakýma modlitbama. Maximálně dokážete pořešit to, že modlitbama dokážete vyčistit prostor okolo sebe. Na nějakou dobu, na nějakou chvíli. Problém je v tom. A znovu, hlavně, prosím vás, žádné doma, žádné rituály, žádné zkoušení. V okamžiku, kdy začnete modlitby, je to jako, když v temné místnosti rozděláte oheň a táborák. Všechny můry, které jsou zalezlé v rozích, jsou v klidu, okamžitě začnou přilétávat k ohni a začnou létat okolo vás. V okamžiku, kdy skončíte modlitby, skončíte rituál, začnou na vás útočit. To znamená, těma modlitbama přitáhnete tyto entity.
To znamená, že pozor, někdo třeba udělá to, že když zjistí, že třeba dítě je například kontaktováno ve svém dětství, je malé to dítě a v domě se dějou zvláštní věci, zvláštní události, zvláštní zvuky a tak dále, tak to řeší třeba tak, že amatérsky si přinesou, já nevím, nějakou svatou věc, přinesou si třeba kříž, koupí v antikvariátu nebo třeba knihu, Bibli, a zajdou ještě do frcu a koupí nějaký křížek, to znamená ve starožitnictví, a pověsí si to na zeď a tak dále, aby to jako vyčistili pro Boha. Tohle to, když uděláte, tak rozsvítíte v podstatě maják a začnete přitahovat tyhle ty entity do vašeho domu. Protože jste amatéři. Tohle to nesmíte dělat. To znamená, pokud tohle to se začne u vás objevovat, tyhle ty věci, musíte kontaktovat církev, musíte kontaktovat biskupství nebo arcibiskupství, musíte probrat tuto situaci, zjistit, jestli se jedná o, řekněme, nějakou entitu, která je vázána k té nemovitosti. A to je lepší příklad, nebo případ. Je vázána k nemovitosti nějaká entita. A nebo, a horší případ, je vázána na osobu. A to je tragédie. Protože když je tato entita vázána na nemovitost, tak ji prodáte, odstěhujete se a máte klid. Ale pokud je vázána na někoho v rodině, tak tam pomůže jině exorcista. A otázkou je, jak silné, jak pouto s tímto, s touto entitou. Tento sukubus totiž může být vrostlý do vašeho dítěte. Už vrostlý. Nelze ho vyhnat bez zabití dítěte během exorcismu. To znamená délka spojení se sukubus, entitou a tak dále a tak dále. To jsou velice nebezpečné záležitosti. Pokud máte, a je možné, že nás poslouchá někdo, kdo v rodině má tady ty věci, musíte se obrátit na církev. Na církev svatou. A to z toho důvodu, že to je nejstarší, oni vznikli na, řekněme, původním úkolu, který je skrytý v dnešní době, oficiálně skrytý, a to je ochrana Božího království na zemi. I když oficiálně to není takto deklarováno. Nicméně zkorumpování Vatikánu antikriste po nástupu nového papeže vyhnalo mnoho těchto, řekněme, kádrů pryč z Vatikánu a uchýlili se na jednotlivá arcibiskupství po světě a tak dále, tak dále. To by bylo na jinou diskuzi, já ani nemám dovoleno o tom příliš mluvit. Ale zkrátka, pokud máte nějaké tady ty problémy, tak se obraťte na pražské arcibiskupství, které má dobré jméno, a oni vám pomohou. Mm-hmm. Jo? Tak to bych to posunul a já vím, že tohle je téma, které je opravdu mimo rámec našeho povídání. Dáme prostor dalšímu volajícímu. Který už dlouho čeká na telefonu, hezký večer, můžete mluvit. Haló, no, jste tam ještě? To ano, jsem tak já teda. No, jste tam ve vysílání už teďko, prosím. No tak já čekám, pač mám naštěstí teda. Ano, tak mluvte už. No, já volám s takovým dotazem. Nedávno jsem volala s panem Vítkem, Dalašova Iveta, ohledně takového jako projektu mého alternativní televize. A obracela jsem se i s panem, tak v té době ještě žil pan Milo Komínek, na tu americkou firmu, společnost National Endowment for Democracy. Endowment for Democracy, ano. Uh-huh. No, National, a to. No dobře, no, ale o co jde? Takovou najvícou jsem se jako očekávala, že když podporujou rozvoj demokratické, jako takové, jako aby ty demokratické systémy se v těch našich, jak se jmenuje, no, tak jsme no dobře, tady, ale teď nějakou, zemi, prosím. Vynuli, tak jsem se dočkala na místo podpory, jako, že mě chtěli zabít, jo. Tak mě zajímá názor pana Veka.
A na Slovensku jsou třeba teďko budou mít volby, je tam pan Fóry, že jo, chodil do Infovojny, tam hovořil proti nějakým těm firmám, že. A nedávno jsem se dověděla, že je prostě v komatu, jo, že byl otráven, jo. Takže já panu VK doporučuji, aby svoji identitu nezveřejňoval, protože já jsem podnikala pod svým jménem i Věta Talašová nebo Dostalová v té době a mě chtěli zavraždit. Takže to je dobře, můj dotaz. Dobře, paní Iveto. Toto je to endowment for democracy. No jo, pro tu jejich demokraci. Co to je? Co to pro Boha je jako tady? To je pro tu jejich demokracii, to... víte? Tak a děkujeme, dobře, děkujeme za vaši otázku. A ať si teda ano, taky děkujeme, mějte se krásně, paní Iveto. Aby ho někdo nezabil, jo? Tak jo, nashledanou. Tak, díky. Tak, no, prosím. No, já děkuji za dotaz. Já teď nevím, jako, jak byla otázka, jestli jako dotaz byl jako na National Endowment for Democracy, tak to je americká neokonská neziskovka, která nikomu pomáhat nebude, a když jí dáte o sobě vědět, tak ještě po vás půjdou, takže vůbec se nekontaktujte, to ani náhodou. No, co se týče toho dalšího, to znamená, znovu, já to říkám, my se nebudeme vyjadřovat k žádnému dalšímu rádiu. Já neposlouchám žádná rádia, já dokonce neposlouchám ani a jak doufám, že se Pavel nebude zlobit, ale ani... Svobodný vysílač? Nemám prostě na to čas, jo, zkrátka. To znamená, že já nevím, co říká nějaký redaktor na nějakém rádiu. Já se to rozumím vždycky až ex post, když mi to někdo prostě řekne, že tam o mě mluvili a tam něco vyzývali a tak dále. Mě to nezajímá. Mě to nezajímá. Já mám dost svých vlastních starostí. Takže asi takhle bych to uzavřel. A nevím, jestli tam byl ještě nějaký jiný dotaz, ale... Já si myslím, že ne, je to další. Já si myslím, že se s tím můžeme i stotožnit přesně tento postup, nebo tento postoj zaujímám i já, protože člověk přesně má svoji civilní práci, má svoje starosti, vysílání, hosty, točení, příprava na pořady a tak dál. Tak prostě nějaký keci a Pavlečový drby, opravdu nemáme čas. Dáme prostor dalšímu posluchači, Pavle. Ano, už taky čeká, nadával hrozně, že se nedovolá, tak je tady, tak prosím. Dobrý večer, tady posluchač východní Čechy Jaroslav. Chtěl jsem jenom, mám bůmy dotaz, a jenom tak krátce chci podpořit pana VK tím, že opravdu ty brambory, pánové, to je vidět, že nevaříte, že nenakupujete. Někdy na rozmezí listopadu nebo podzimu a zimy, tak stály na pražské tržnici, do toho jsem viděl, 99 korun za kilo. Takže ano. Opravdu to takhle bylo, takováhle cena, no, jednu chvíli, nebylo to... Teď je to jinak už, jo? Ano, teď je to jinak. Bylo to jenom taková, jak byla ta cibule drahá taky, tak bylo to v téhle době. Chtěl bych jenom ještě k tomu exorcismu, ne, jenom tak krátce, že opravdu to, jako mám s tím zkušenosti, ne jako osobní, ale viděl jsem osmiletý dítě, který prostě řvalo neskutečným způsobem, jak úplně nelidsky. Když tohle to bylo na něm prováděný, prostě jak ten zlej z něj vycházel, ale oni tomu lidi nevěří, protože kdyby se s tím setkali, tak by uvěřili, ale o tom nechci mluvit. Chci se jenom zeptat pana VK, jak je možný, že když ta Velká Británie vystoupila z té Evropské unie, jak je možný, vlastně tam je o ten jeden stát víc, který platil velký sumy, že jo, do ty pokladny. Jak je možný, že ta teda Evropská unie chce jakoby zachovat ty peníze, když je tam o ten stát mín, tak musí mít menší náklady, ne přeci. A ne, že budou, to by znamenalo, že kdyby tam zůstali 3-4 státy, tak pořád by vybírali tu samou sumu, jako když jich tam je dneska, nevím kolik, 25 nebo kolik. No. Jak je možný prostě, že dobře. Pořád chtějí... Dobře, díky. Jasně, to je... Takže jenom na tohle to a dobrou noc. Dobrou noc, nashledanou. Tak. No, na tady to je dobrý přirovnání. Když slon přijde o jednu nohu, tak pořád bude potřebovat tu čtvrtou, aby se nezhroutil. Jo? To je přísloví z Indie.
Jo. A pro Evropany je trošku asi jako nepochopitelný, co jako tohleto přísloví znamená, ale to je přesně ono teď, na co se pán ptá. Znamená, Evropská unie tím, že přijde o jednoho člena, tak se nesníží její náklady. Proč? Z jakého důvodu? No, protože Evropská unie je marxistický projekt, který stojí na přerozdělování. A to přerozdělování nemíří od chudých k bohatým, i když také můžeme říct, že jsou tam podvody, že jo? Ale míří k tomu, aby vlastně jako z toho bohatšího rozpočtu se přerozdělovalo těm chudším, aby oni zůstali v rámci toho spolku. To znamená, tím, že odešel jeden z nejbohatších členů, tak se musí najít peníze mezi ostatními členy. Jinými slovy, ten slon musí někde najít tu svoji čtvrtou nohu náhradní. Jo, takhle je to myšleno. No, bohužel je to zrůdnost na jedné straně, ale na straně druhé, když vidíte, že celá EU stojí hlavně na dotacích, na jejich čerpání, tak se nemůžete divit vlastně, že oni hledají náhradní zdroje za odpojivší se Velkou Británii. Takže takhle bych na to odpověděl. Výborně. Takže dalšího máme na telefonu. Hezký večer, jste ve vysílání, prosím. Já vás taky zdravím, hezký večer. Mám ten Marek Zoravý, z Moravy, teda, pardon. Já bych se chtěl zeptat, já jsem se zpětl. Pana Věka, když se tak zastává ten Nery Liskové, poslouchal on toho Marka Obertla na vašem svobodném vysílači? Vždyť o tom mluvil, že to poslouchal, vy jste to neslyšel? No, já vím, ale tam Marek Obertl právě zdůvodňoval, proč ona byla vylučená z té domobrany. Že ona měla něco zařídit a nezařídila to. A Michala se do věcí, co neměla. On prostě je velitel domobrany a ona se hrála na stínového generála tam. Jako to prostě nejde. Dobře. Když to vemete, že ta domobrana je vlastně, bych to bral de facto jako polovojenská organizace, beru to tak jako tak s nadhledem, jo, tak prostě nemůže si robit, dělat levá ruka, co dělá pravá. Dobře, je to ještě nějaká jiná otázka od vás, nebo to je všechno? No, to by bylo všechno. Je to, že Hamáček, to víme všichni. A za to může taky prezident Zeman, že ho doporučil Babišovi, aby ho vzal do vlády. Dobře, díky za váš názor, nashledanou. Tak, VK, chceš tomu něco říci, nebo jdeme dál? Slyšel samozřejmě vyjádření pana Obrtela. Já jsem slyšel oba dva pořady, vlastně, co měl Vítek, tak jsem slyšel, poslouchal. Jak říkám, my máme v redakci naše vlastní interní materiály, které jsou, řekněme, z nějakých jiných zdrojů. A já jsem ztratil veškeré iluze. To znamená, že pokud... Znovu jsem říkal, já nebudu přistupovat na to, že budeme někde prostě na někoho prostě sbírat prostě nějaká kompromitující materiály, někomu platit za to. Ale ano, já dokážu pochopit, že někdo prostě asi tady tím se živí, že prostě natáčí prostě skryté nahrávky na telefonu a potom jako kompro se snaží je finančně zpeněžit. My to neděláme. Jo, my to neděláme. Pokud chcete zdarma poskytnout, tak poskytněte zdarma, my si to poslechneme a pokud to bude publikovatelné, tak a nebudou tam žádné osobní údaje, tak to můžeme publikovat, ale zkrátka ty informace, které zazněly v pondělí, tak já věřím na Liskové, protože její tvrzení je podpořeno našem informace, které má ze třetích zdrojů. A proto mám problém s tím, s procesy, které probíhají v domobranách v České republice. To znamená, ten proces je nastavený tak, že buď ty strany se zglajšaltují, to znamená, budou součástí, řekněme, onoho bezpečnostního a nekonfliktního pouze na cvičácích a střelnicích omezeného rámce, to znamená, nebudete chodit nikam do lesu, nebudete nikde zadržovat migranty, nebudete nikde legitimovat migranty, nebudete nikde vykonávat práci policie ani pohraniční stráže, budete uzavřeni na cvičácích, nikam jinam se nepohnete a v takovém případě budete moci fungovat, budete moci se dokonce scházet, budete moci mít i nějaké majálesy a tak dále a tak dále a nic jiného vám nebude dovoleno. A to není domobrana. To je cvazarm.
Dobře. Takže pokud chcete svazarm, tak ano, to je svazarm. Co chystá Hamáček, to je svazarm. Ale to není domobran. Dobře. To je ten hlavní rámec, ten, o čem se tady vlastně bavíme. A opravdu je, ale ano, já bych tam ještě ta věc ohledně toho velení, jo, toho, to znamená systém toho velení. No, tady je jedna důležitá věc. V těch domobranách je to komplikované v tom, že pokud ta domobrana je civilně koncipovaný spolek, tak tam žádné hierarchie a struktura velení tam není. Pokud tam není vojenská struktura velení nebo paramilitární struktura velení. A já teď nejsem, nevidím dovnitř, nevím, jestli ty Vítku víš, jestli oni tam mají mezi sebou hodnosti a strukturu a hierarchii velení. Jedná se o všichni vedení, totiž Rada národní domobrany čítá 3 členy a ti by měli mít stejné kompetence, stejná práva a potom je širší vedení koordinační tým a ten má 9 členů, to znamená 6+3. Zná rada 3+6, jako širší vedení domobrany a to je vlastně v podstatě nejvyšší orgán národní domobrany. Jo, ale v podstatě nevím o tom, že by tam měl být někdo. Marek sice říkal, že on v podstatě, kdyby došlo na lámání chleba, tak on by měl jakoby na sebe delegovat to konečné rozhodnutí, ale nevím, zda v rámci registrace spolku už to stanovili tak, že vlastně budou mít všichni 3 členové rady národní domobrany stejné práva, stejné kompetence, rozhodovací mechanismy ohledně spolku, to nevím. Přesně tak, protože já mám takový pocit, že oni to tam vlastně měli společně a jestliže jsou v radě rovnocení, to znamená všichni 3 mají stejná práva, tak potom Nela Lisková může provádět kroky jako jakýkoliv ze zbylých 2 členů té domobrany. To, jestli mezi nima vázla komunikace, to je něco jiného samozřejmě. Ale jak říkám, já tam mám velký otazník na tou hierarchii velení. Pán říkal, jo, já se obávám, že v tomhle tom se asi mýlí, protože Národní domobrana není paramilitární spolek s vojenským velením, ale civilní spolek. Když tak mě opravte, jestli se mýlím, ale myslím si, že by to dokonce ani nebylo možné zaregistrovat. Já nevím, jestli je možné v České republice registrovat paramilitární skupiny s vojenským velením. Já nevím, asi myslím, že vůbec ne. Mm-hmm. Kouze civilní spolek je možné registrovat v České republice uvnitř. Mm-hmm. Jo? Že to je otázka toho, jo? Zase abychom nemíchali, jak se říká, jablka, hrušky, kolik višní, tolik třešní a tak dále. Jo? To znamená, abychom nemluvili o 2 různých věcech, které ve skutečnosti jako nejsou definovány. To znamená, pakliže nemají vojenské velení, tak asi těžko lze po křehké ženě, teda není křehká, že jo, je silná, Nela, ale pevná, ale asi těžko někomu vyčítat, jako, že třeba dělá nějaké kroky, který vlastně jako má oprávnění, když je členem rady 3 nejvyšších, takže, ale jak říkám, do takhle do hloubky, tam do toho nevidíme, do těch struktur. K doplnění, oni měli vlastně rozdělené úkoly, co kdo bude zastávat a co kdo bude vykonávat v rámci, řekněme, mediální prezentace a popularizace spolku, v rámci jednání z politiky a v rámci dalších jaksi podružných záležitostí, kterých bude každý. Vlastně ty úkoly si rozdělili, když byla ještě stará rada, že to bylo František Ryč a Marek a Nela. A potom, když je nová rada, znamená Alois Konečný, Václav Fiala a Marek Obrtel, tak tam vlastně ty úkoly mají také rozdělené, nicméně tam došlo k tomu, že oni si vlastně rozdělili, co kdo bude zastávat a co kdo bude jakoby opečovávat v rámci určitých rozdělených úkolů a prezentace toho spolku navenek v rámci národní domobrany, ale opravdu to je, myslím si, že teď nepodstatné, dáme prostor dalšímu posluchači. Tak když už čeká zase na telefonu delší dobu, tak prosím, jste ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý večer, tady Adam. Já bych měl pro pana VK 2 otázky. Může odpovědět pouze na jedno, když bude chtít si vybrat 2. Takže první je, že v americké laboratoři vzniknul virus, který obchází lidský imunitní systém. A je to práce nějakého Japonce Yoshiharu Kawasakiho z University Medicine. Ten virus vytvořil a je založen na H1 a N1, ale je mnohem vylepšený, takže může zničit celé lidstvo. To je jedna otázka. A ta druhá je, utajená operace o spojitosti zase mezi novým koronavirusem a 5G.
Takže údajně by to měl prezabít jakýsi paprsek, protože všude jsou ty elektrické přístroje. Tak na to bych chtěl odpovědět. A potom úplně na závěr, když tak Vítku, mu to pak připomeň, VK, aby nezapomněl. Vy jste mě strašně natknul s tou knihou Amin. I když vím, že třeba se nedá sehnat, ale mě nezastaví celý svět, prostě já se pro ní někam vydám, aspoň pro nějaký myšlenky. Děkuju, hezký večer. Tak jo, naschledanou. Příště, prosím vás, máte tam nějakou hroznou, nějaký hal echo, je to blbě rozumět? Jste někde v nějaké koupelně? Já jsem na chodbě, no. Přistroje, no. No, to je problém, no, to je problém, je to blbě rozumět. Tak jo, naschledanou. Ale to se tak hrozný, to není, no. No, dobrý, naschled. Tak, prosím. Petr. No, bude rychle. Já teda nevím o nějakém superviru, který obchází imunitní systém, to je novinka, to nevím. A o propojení 5G sítí směrem na virus, to zase znovu, to je to taky, slyšel jsem něco, četl jsem něco. 5G sítě tady na těch frekvencích, na těch vysokých frekvencích, jo? Oni totiž jsou, to je širokospektrální síť, která bude v Evropě v první fázi implementována na síti 4G, to znamená ve frekvencích 4G, a teprve až budou tyto frekvence naplněny zhruba za 10 let, tak se bude povyšovat na vyšší frekvence na 8 GHz, 12 a tak dále. Znamená, to je znovu, jako třeba si říct, že ty frekvence, ty nebezpečné, okolo 20, 40, 60 GHz, nás čekají někde za 30-40 let. To není při nástupu té technologie teď, ne právě okamžitě. To znamená znovu, a je třeba si uvědomit, že ta 5G technologie bude postupně nasazována, bude vyměňovat 4G sítě, bude nahrazovat staré 3G a později v poslední fázi staré 2G sítě. To znamená, budou se vyplňovat ta spodní pásma frekvenční a jakmile budou naplněna, tak se bude pokračovat už plynulé 5G sítích na vyšší a vyšší frekvence. To znamená, ta skalabilita bude poměrně vysoká, prakticky jakoby až nekonečná podle naplnění. To znamená, tak jak budou přicházet nová 5G zařízení, budou se propojovat mezi sebou přes IPv6 protokol, tak se bude to frekvenční spektrum zaplňovat a bude se postupně povyšovat na vyšší frekvence. Ale v této chvíli, ano, v Evropě už se začíná budovat, to je pravda, začínají se objevovat první 5G frekvence. V Číně také už začínají, tam už existují města, kde už je pokrytí, ale virus, koronavirus je skutečně jiného původu, to nemá nic společného s frekvenčními spektry, ten pochází zkrátka z nějaké, jsou dvě teorie samozřejmě, z laboratorního výzkumu, to znamená má laboratorní původ jako bojová látka, anebo pochází z nějakého zvířete, kde tento virus se přenesl na člověka, na hostitele, takzvaného hostitele nula, nebo pacienta nula, kde zmutoval v jeho těle. To jsou dvě varianty vzniku koronaviru. To nemá nic společného s 5G sítěmi. Jo, takže takhle bych na to odpověděl a dáme prostor další volající. Ano, doufám, že to bude v pořádku, takže prosím, jste ve vysílání, teď můžete mluvit, prosím. OK, tady je René Colorado. Všechny vás zdravím, pánové. Chcel jsem se zeptat, co se děje v Syrii, co tam Turci a Američani a Rusi dělají, tam se něco děje. A potom ještě další věc tam na to, že nebo chci říct, že v Americe už se mluví, že se Rusi zase pletou do voleb. To je všechno. Ano. Díky a čau. Mějte se. Tak, naschle. Prosím. Já jsem slyšel, že Erdogan poslal vojáky a začal vlastně dobývat jakoby Idlib a syrská armáda odrazila tento útok a protože ho odrazila za pomoci ruského letectva, tak Erdogan dneska začal volat o pomoc Severoatlantickou alianci, aby vyhlásila nad Idlibem bezletovou zónu. A z Bruselu mu poslali vzkaz vztyčený prostředníček na to žádnou bezletovou zónu proti Rusům, navíc ještě nad Idlibem rozhodně vytvářet nebudou pro Turecko, jo, takže
Ale to je znova ukázka toho, že Turkům nelze věřit. Chápete? To znamená, Turci dostávají plyn od Ruska. Že? Tarksti. Dostali od Ruska tyhle ty protiletadlové systémy S-400. Dokonce se hovoří o nových ruských stíhačkách. To znamená, tohle to všechno oni dostávají. A při první příležitosti jdou do Idlíbu a snaží se jít proti Bašáru Asadovi a dobít Idlíb. A když tam, to znamená jít proti ruským zájmům, a když Rusové pomáhají Bašáru Asadovi proti Turkům, tak chtějí proti Rusům vyhlásit bezletovou zónu. To znamená, Turkům, vidíte, nelze věřit. No. A co chcete? To je klasika prostě. Turkovi nelze věřit. To je takové staré přísloví, ale vidíte to, takhle se to krásně jako potvrzuje. No a co se týče Trumpa, no ano, tak já jsem zaregistroval, že už znovu začala nová hysterie ve Spojených státech, že prý Rusko znovu chce ovlivnit výsledek letošních podzimních prezidentských voleb. To už je tragédie. To už je trapný ze strany, jako demokratický strany. Oni už neví. Bubnujou na poplach. Samozřejmě, že se jim nepodařil impeachment, že vlastně. Tak jsou úplně bezradní. Jsou úplně bezradní a znovu prostě volají. To už je prostě jalové, doslova jalové. Oni tuší, že nemají koho by postavili proti Trumpovi, někoho účinného. Asi tuší v podvědomí, jak to dopadne, takže vzrůstá nervozita. Takhle bych to jako asi okomentoval. Dáme prostě další volici, pokud máme někoho. Máme určitě, takže prosím se ve vysílání. Hello boy, starý MP z Olmezu. Ano, hezký večer. Jménem všech posluchačů SVCS bych si dovolil apelovat na jednu základní věc. Ukončeme už konečně jednou provždy jedno základní trapné, velmi trapné téma. A sice domobrana. Protože, jestli je pravda, že na základě našich zákonů by eventuálně jakákoliv domobrana musela být podřízena ministerstvu vnitra nebo ministerstvu obrany nebo jakémukoliv ministerstvu, tak všichni přece víme, o čem a k čemu by taková domobrana byla. I kdyby tomu velela samotná madame Lisková, bylo by to jen a pouze úplně protože pokud oni by museli poslechnout rozkaz nějakého ministra, tak je úplně jasné, o čem by to bylo. K čemu nám byla v roce 1938 při mobilizaci 1 250 000 armáda? K ničemu. To samé by bylo s domobranou. Prostě oni by dostali rozkaz střílet po nás. Ale mám jenom otázku, jako už ten omar prosím nechte. Jaký byl původ obětí v Německu toho střelce? Protože prý, že to prý v těch šíšabarech byli sami Kurdové. No a pan VK údajně bydlí přímo kousek od místa Čenu. Tak by mě zajímalo, jestli to byli Kurdové, Turci, nebo tam těch 12 mrtvých, nebo 11, kdo to vlastně byl. Přepínám. Díky. No, já děkuji za dotaz. No tak já mám informace čerstvé. 6 Turků a 3 Kurdové. No. Takže, jak říkám, tohleto jsou jako čísla reálná. A já mám hlavně největší otazník vlastně nad tím právě ten rozpor mezi těmi videi a tím manifestem. Jo? Prostě to je něco, co každopádně nedává smysl, protože ta videa mají informační hodnotu, ten manifest nikoliv. Jo? Řekněme z onoho hlediska konceptuální gramotnosti, což je důležité. Proto mám podezření na provokace BND, protože, jak říkám, chybí těla původce tohoto masakru a jeho matky. To prostě nedává smysl. A jako přiznejme si, když se podíváme na ty fotografie, nikde tam nejsou prostě vidět pohřební vozy, znovu koroner, nejsou tam vidět nikde na těch fotkách. Přitom to místo, to je tady kousek vedle, je to obšancovaný policajtama, je to tam zapáskovaný, jsou tam reportéři, nikde, prosím vás, podívejte se na internetu, na Google, jestli najdete někde fotografii, že tam uvidíte prostě auto koronera.
Jo, to znamená pohřebák, koroner, tohleto, jestli uvidíte. Nikde tam není. Nikde na těchto těch místech, kde je masakr, by měl přijet koroner, pohřební auta, naložit je, odvést je. Nic takového tam prostě není. Jo? To znamená, nikdo neviděl těla obětí, nikdo neviděl tělo střelce, nikdo neviděl tělo matky, nikde tam nejsou žádná pohřební auta, ani auta soudního koronera, která má prostě to, tohleto všechno by tam mělo být a není. Zkrátka. Jo? Takže znovu to má onen nádech, velmi, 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 řekněme, nepříjemný, ale samozřejmě, že pozor, pozor, to je důležité tady říct. Turci, Kurdové, to je normální. To není ve smyslu toho, že kdo je Kurd, tak je členem kurdské strany pracujících IPG. To ne, prosím vás. To je úplně stejné, jako kdybyste řekli, že všichni, já nevím, k čemu bych to přirovnal, že všichni Maďaři jsou voliči Orbánovy strany Fidesz. To taky není pravda. Nebo byste řekli, že všichni Izraelci jsou voliči Likudu Benjamina Netanyahu. A to prostě to je zobecňování, to není pravda. To sami platí o Kurdech tady. Jo, to znamená, oni normálně s Turkama chodí prostě do tady těch parů a tak dále, a jsou to normálně Kurdové a nikdo to prostě neřeší. Ale, jak říkám, ten střelec si nevybíral, jako jo, jestli tenhle ten je Kurd, a zřejmě asi by ani nebyl schopný to rozeznat, to nerozezná. To je jako kdybyste se snažili rozeznat, já nevím, Čecha od Moraváka, tak ho, já nevím, tak možná podle nářečí, že jo, nářečí, když je tam prostě akcent, tak tam uslyšíte, jo, ten rozdíl, ale když nemluví, tak nepoznáte rozdíl. Jedině, že by byl v kroji, že jo, v hanáckém, nebo takhle. To zkrátka, to by byl extrém, ale nepoznáte zkrátka, jo, rozdíl. Takže on tam přijde, postřílí a prostě hotovo, vymalováno, neřeší, jestli je to prostě Kurd nebo Korek. Dobře. Takže tak. Takže jedeme další otázku. Tam tu první část... Ano. Telefonující. Tu první část nebudeme na to reagovat zatím, protože tam se ptal něco MPík, ale dobře, jedeme dál, takže poslední telefonát, poslední volající, hezký večer. Dobrý večer, tady Honza z Prahy. Já bych se rád zeptal pana VK. Tento týden proběhla v médiích zpráva z Francie ohledně toho incidentu té mladé slečny studentky, jak se vyjádřila na veřejně proti islámu. No a pan francouzský prezident, pan Macron, k tomu zaujal stanovisko, takový trošku překvapivý, v tom smyslu, že se teď bude více brojit proti islámu a že tam proti tomu zavedou nějaká další opatření. Já jsem se chtěl zeptat pana VK na jeho názor, jestli se to dá brát nějak vážně, tady to jeho prohlášení, nebo jestli je to jenom takový nějaký výkřik pro veřejnost, aby se všichni uklidnili a zase to všechno fungovalo dál. Takže to je celá moje otázka. Děkuju vám, pánové, a budu poslouchat. Hezký večer. Taky děkujeme. Naschledanou. Taky děkujeme. Tady vidíme, jak dlouho se chodí s webtovým k mešitě, až se ucho utrhne. VK půjde. No samozřejmě, tak Emmanuel Macron šlape na brzdu, protože tuší, že situace ve Francii začala prostě ohrožovat jeho vlastní pozici, ale pozor, nejenom vlastní pozici, ale zájmy doporučil. To znamená, ta migrace se začínala, nebo velmi výrazně se začala prostě vymykat oné manažovatelnosti. V okamžiku, kdy se to začne projevovat tím, že přestanete migraci zvládat, to znamená manažovat ve svůj prospěch, tak nastane zpátečka, nastane brzda. To znamená, najednou začnou z politiku vypadávat slova o potřebě zastavit migraci, regulovat prostě islám. On prohlásil, že Francie končí s přijímáním nových imámů, že už je nebude přijímat do Francie, to znamená, to jsou takové ty, řekněme, kroky, kdy už začíná prostě brzdit a ví, že ty demonstrace žlutých vest a tak dále, že ohrožují samozřejmě jeho pozici a tak dále, nicméně žluté vesty, to je další problém, to je to je zase oni hlavní vlastně tlaky a stresy mezi
řekněme, globalisty a mezi chasickými, to znamená snaha jedné strany, druhé strany. To by bylo zase na dlouhou diskuzi, na to nemáme čas. A jak vidím, máme už minutu po 10. hodině. Pravděpodobně nemáme dalšího volajícího. Máme právě, máme. Prosil moc, jestli by to ještě šlo, Jirka z Budějovic. Je to možné? To tak ho vezmeme. Takže, no, až to jsou Budějovice, tak to vezmeme. Tak právě tam. Tak prosím. Dobrý večer, ještě jednou Jirka z Českých Budějovic. Já bych se chtěl pozeptat v krátkosti. Teď jsem tam slyšel jednoho diváka, který volal, posluchače, který volal a mluvil o té domobraně. S tím, že by údajně měly spadat pod ministerstvo vnitra nebo obrany. Jo, mě to asi nejde do hlavy, protože v tom zákoně je, v tom novém, že nesmí to být paramilitární skupina. A jelikož by byly pod, vlastně spadaly by pod nějaký tento ministerstvo, v tu ránu se stávají paramilitární skupinou, takže tomu malinko nerozumím. Je to pravda, že by měly být pod nějakým těm ministerstvem vedený? Nebo ne vedený, ale spadat pod ně? Dobře. To je můj dotaz. Tak jo, nashledanou. Tak, Veka. No, je třeba v tom návrhu zákona vždycky přesně podle toho právnického newspeaku dobře číst si věty. Nejsou zakázány paramilitární skupiny, ale jsou zakázány paramilitární skupiny prosazující ideologii, nenávist a některé ty další věci, které si nepamatuju. To znamená skupiny prosazující vyjmenované závadové věci. Tak, a je to, neprosazují tyto závadové věci, tak můžou fungovat jako paramilitární spolky. Pokud chcete vědět, jaký je to paramilitární spolek, no to je střelecký klub. To je paramilitární spolek, který, nebo klub vojenské techniky je paramilitární spolek. Normálně fungují s licencí, s povolením, nemají problém. Jo, jsou paramilitární spolek, ale neprosazují ideologii, neprosazují odpor proti migraci a tak dále a tak dále. To znamená, to je třeba rozlišovat to znění přímo slovíčko od slovíčka, jo, toho návrhu, toho zákona. Doufám, že jsme to takhle teda vysvětlili. Máme 22.03, já se tedy rozloučím s tebou, Vítku, i s tebou, Pavle, se všemi našimi posluchači a se všemi čtenáři, no doufám, že se vám to dneska líbilo, že jste u toho vydrželi, že jste neusnuli, no a uslyšíme se opět za týden v pátek po 19. hodině, opět přineseme nová aktuální témata z domova i ze světa. Do té doby krásný, pěkný týden, no hezký víkend, no a pro dnešní zbytek večera krásnou dobrou noc. Ještě mi neutíkej VK, ještě mi neutíkej, jestli je to možný, slyšíme se ještě? No, slyším. Ano. Já musím prostě, já vím, že to je blbost, ale já musím říci, že hodně lidí, zítra máme ten sraz, hrozně lidí říká, ať tam VK přijede, když do někdo neznáme, když tam bude, tak se nic nestane. Já to musím takto říci. Já vím, že nepřijedeš, ale musel jsem to říci. Jsi no, hrozně zvaný. Jo? Myslím, že VK tam bude a bude spouzdavý sledovat situaci. Tak. Musí se do davu, ačkoliv to nikdo nebude vědět. Přesně tak. Přesně tak. Jasně, tak fajn. Tak. Takže my se hezky, my oba. Já se sátky loučím, děkujeme vám, milí posluchači, že jste nám volali, že jste nás poslouchali, že tak budete činit i nadále, no a budeme rádi, když nás budete i sdílet, podporovat, jakými byly prostředky. Nejenom samozřejmě finančně, to je jedna z možností, ale hlavně nás sdílet a podporovat a posílat naše pořady dalším lidem, které bychom třeba eventuálně mohli oslovit, tak kteří jsou svolní k tomu začít přemýšlet tak trošku jinak a nazírat na události z různých úhlů. A já se s váma taky loučím a těším se příště taky opět naslyšenou. Pavle, taky díky VK taky a milí posluchači, mějte se krásně a zatím hezký večer. Hezký večer. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.